křeslo pro hosta. Pro Michala. Musím začít, a víte, že musím vždycky začít tím oficiálním představením. Znamená, že zase, a to je dobře, že se tady zase obměnili tváře trošičku proti minulé, tak to jsem rád, že to tak jako různě pulzuje. Tak vás vítáme na takovým pořadu, který jsme si nazvali pracovně Večer současné fotografie, a když jsme byli líní to přejmenovávat, tak u toho zůstalo, jo, u toho pracovního názvu. A takhle to teda vlastně už klikujeme tady v knihkupectví u Friče, to děláme, myslím, druhým rokem, jestli si nepletu, ale budeme říkat, že druhým rokem, to vypadá jako velkolepě, tenhle ten cyklus pořadu, ale je dlouhodobější než dva roky. A vždycky si sem zveme nějakého fotografa, o kterém si myslíme, že by nám mohl ukázat nějaký jiný pohled na tu fotografii. Když mluvím v množném čísle, tak tím myslím pořadatele, což je teda knihkupectví Frič a Libereckou školu fotografie, která má jaksi takový cíl trošičku tady na tom Liberecku a nejenom Liberecku působit, vychovávat, učit fotografovat, a nejenom ovládání přístrojů, kde se zapínají a jaká clona se použije a co to je hloubka ostrosti a ty takové ty věci, a jestli je lepší Nikon nebo Canon. A no a takže tady vidíte, že Fuji. A tak, ale kromě těch jako standardních, tak pořádáme, a někteří asi i vědí, třeba takový dálkovou školu, což je taková imitace vysoké školy, kde se o ty fotografie bavíme víc do hloubky, a ta třešnička na dortu je právě to středeční setkání s nějakým fotografem. Dneska tady máme Michala z rodu Hanků, řeknu to takhle schválně, protože tady je taková krásná jako osudová přesmyčka, protože původně jsem zval Michalovu maminku. Vysloveně jsem chtěl maminku. A maminka říká, že by s tatínkem, protože oba fotografují. A tatínek říká, že bylo lepší by jako teda Michala. A já říkám, ne, já chci vás, já teda chci maminku. Nakonec to bylo s tatínkem, a protože nějak osud tomu to, tak jsem se vlastně spojil s tím Michalem, který to vzal. Říkal, jo, já přijedu, to v pohodě. A na rodiče nezbyl čas, takže ty tady budou příště, příští rok s nima plánuji. Teda doufám, že to dobře vyjde. A dneska teda využijeme i tvého, řekněme, i úspěchu ročního, letošního, že je to takový ten, letos si to, je to letos to, jak si zabudoval s tím turnajem, s to WordPress. To je jakoby loni už. Ale tohle školní rok, my to počítáme na školní rok. Je to ne, to někde jaký prosinec, co můžeš to říct. 2017, takže. No, je to je správně loni, protože letošní WordPress to už bylo a jo. Tam se nezadařilo. Nezadařilo. Jo, jasně, no a tak to je jedno. Tak prostě tak to je. A ještě teda další, poslední předprázdninové setkání, to vždycky dělám takovou tu inzerci hned na začátku, protože i když my tady zamykáme, tak někteří mají tendenci zdrhnout, tak abyste věděli, tak příští, tu poslední středu v měsíci, což teďka nevím, myslím, vychází nějak 30. nebo 27. tak budeme tady, nebudeme tady mít autora přítomného, protože již není mezi námi, ale představíme jeho tvorbu a uděláme tady i takový, nerad používám to slovo křest knihy, ale nenapadá představení knihy. A to bude Jan Pikou starší, což je vlastně můj otec, a k tomu jsem si připravil nějakou prezentaci a nějakou tu, a zároveň teda asi, ne asi, určitě vám tady ukážeme knížku, která vyšla k tomu, jeho takovou jako monografii nebo životografii. A dneska tady není chleba se sádlem, ale příště tady bude zelňačka. A kdo jste znali tátu Jana Pikouse, tak víte, že on vždycky, když měl vernisáž, který zejména tady na Liberecku, tak vařil zelňačku k té vernisáži, a tak jsem si říkal, že bych jí měl za tátu vařit já. Ale teďka bych tady ti předal slovo, a já se na to těším.
Já taky děkuju, že jste všichni dorazili v takhle hodném počtu, i přesto, že tady není chleba se sádlem. Ale oni to nevědí. Na tož pak zelňačka, tak přesto je, a v tomhle tom počasí člověk jako je rád, že je rád. Takže toho si opravdu velice oceňuji, vážím, děkuji za to a doufám, že budete odcházet spokojeně a nebudete litovat vyhozených 50 korun. Ještě co se týče těch rodičů, tak vás taky samozřejmě pozdravuji. Maminka Jiřina shodou okolností zrovna dnes, včera a zítra instaluje výstavu v pražské galerii Artbox, kde bude mít výstavu ke svým 70. který to oslaví letos v říjnu. No a jestli si byli přijít příští rok, tak to zase pro změnu táta bude mít 75. Takže se to tak krásně zakulacuje. Ano, my jsme opravdu fotografická rodina, taková exotická fotografická rodina. Nás opravdu fotí každý, fotí můj táta, fotil už jeho táta, takže můj dědeček, už taky dlouho není mezi námi. Fotil můj táta, fotí máma, fotím já, fotí ségra, fotí můj syn, fotí ségry synové, takže opravdu, jak já říkám, jsme taková fotografická Kelly family. Ale zajímavé je, že každý fotíme něco úplně jiného. A opravdu, takže když jsme loni měli výstavu v Czech Photo Center, tak vlastně všech 7 členů rodiny, tak to nebyla úplně nuda, protože prostě tam byly různý žánry. Snad jsem si byl podobný trošku já s otcem, ale to těžko nějakým způsobem srovnávat. Já se zaměřuju, dá se říct, výhradně na žánr, pokud to tak chceme nazvat, humanistický dokument. Baví mě lidi, mám lidi rád, teda ne všechny, ale dobrý lidi mám rád. A vlastně možná ne všichni víte, tak jenom velmi stručně, fotím teprve 6. rokem, takže vlastně přestože žiju ve fotograficky posedlý rodině, tak poprvé jsem vzal foťák, konkrétně tento foťák, do ruky před 6 lety necelými, když jsem si ke 40. udělal radost a koupil jsem si Fuji. Protože se mi líbil a přišlo mi, že má dobrý recenze, takový malou bezrcadlovku a fotím s ním dodnes. Takže to je vlastně první a poslední slide, kde se s váma budu bavit o technice, pokud nebudete mít nějaký dotazy, protože já techniku beru jako za nástroj. Já jako jsem přesvědčený, že v tom dokumentu, v té dokumentární fotce je to úplně o něčem jiném. Samozřejmě všechno, co tady budu říkat, protože se to natáčí, tak je dobrý to říct, tak jsou všechno moje subjektivní názory a mluvím výhradně o tom žánru toho dokumentu, toho humanistického dokumentu. Vůbec se necítím dostatečně povolán na to, abych tady komentoval jiné žánry fotografický. Daň Bůh. Takže mluvím výhradně o tom. Já jsem vlastně na úvod před těmi 6 lety, když jsem si koupil foťák a nevěděl, co mám fotit, tak krátce, tak jsem volal tátovi a říkám, tati, hele, poraď mi, co mám začít dělat. On říkají, běž do ulice, až něco padne do oka, tak začneš. No a jsem viděl garáže, takže jsem začal fotit garážový vrata. To tady dneska nemám, protože mám v vozovkách asi jenom 120 fotek, tak se mi to tam úplně nevešlo. Pak jsem natrefil na cirkus, který nás byl zrovna, jednu štaci měl v Berouně. Tam jsem se trošku víc osměloval právě fotit lidi, protože nejsem od narození úplně extrovert. Já jsem byl pak velmi introvertní dítě, to je možná nějaký dobrý zmínit. Ještě na základní škole rodiče měli o mě starost na třídních schůzkách, kdy to vypadalo, že prostě jsem až tak introvertní, že budu terčem různých těch, takže introvertní dítě, jak už to tak bývá, tak jsem se potom osmělil na vysoké škole, kde už prostě byla taková parta, která mi vyhovovala. A pak hlavně, když jsem nastoupil do IT, do firmy, která se živí vlastně prodejem software, aplikací, tam vlastně už přes 20 let dělám to, že jezdím a prezentuju software. A tím jsem se tak strašně, jakoby, to byly stovky prezentací, tisíce možná, tak jako osmělil a přeorientoval, že dneska je ze mě spíš exhibicionista. Takže z introverta se stal. Ale říkám to proto, že to taky hrálo podle mě docela roli, nebo hraje roli toho mého focení. No a pak jsem přišel takové dalšímu tématu potom po těch focení těch cirkusů a vlastně, což byly vlastně téma, kdy jsem začal fotit taneční zábavy seniorů. To je téma, kam mě přivedl. Jinak kdybyš nějaké otázky, jak se ptejte klidně, průběžně, jo? Nedělejme z toho úplně monolog, takže budete mít otázky, tak dejte hned vědět. Kam mě přivedl jeden známý, který tam hraje vlastně v živý kapele, to jsou takové dýchánky, jednou za měsíc v různých obcích kolem mého bydliště. Já teda bydlím momentálně v Berouně, ale nějak jsem kadeňák. A vlastně všechny soubory, které fotím těch 6 let, ukážu vám jich tady asi 10 dneska, tak jsou dlouhodobý a v
vtipný na tom je, že všechno fotím vlastně v doma. V okruhu, teď nevím, 30 kilometrů. Nejezdím nikam do žádných prostě vzdálených lokalit, někam do exotických zemí a podobně. Protože zastávám názor, že jak si nejlíp rozumíte tomu tam, kde žijete. Takže jako snažím se prostě zachytit na těch fotografiích takový ty prostě detaily, které by třeba cizincům nebyly úplně na první pohled srozumitelné. Takže začal jsem fotit už asi před těmi 4-5 lety. To je ten soubor, který jsem nazval Taneční zábavy seniorů. A snažím se tam zachycovat takovou velice svéráznou atmosféru, která na nich panuje. Pravda je, že mě to téma velice nadchlo, že jsem přišel poprvé, tak se vždycky ke mně nahla nějaká babička a říká mi, pane Janke, co tady děláte s náma o víkendu, v sobotu, vždycky to bývá odpoledne, máte někde honit holky a ne tady s náma trávit odpoledne, a říká mi, to sama baví. Jo. A je pravda, že už při prvním focení se ke mně naklonil jeden pán z tančícího páru, který si mě zavolal a říkal, já si to pamatuju do dneška, řekl, děláš to dobře, je vidět, že máš lidi rád. Tak jako to bylo takové první povzbuzení, že mě ty lidi přijali mezi sebe. A to se mi daří v uvozovkách, nebo musím zaklepat, daří se mi nějakým způsobem, ať jsem kde jsem, velmi rychle zapadnout mezi ty lidi, což si myslím, že u toho humanistického dokumentu je extrémně důležitý, aby na těch fotografiích vůbec nebylo vidět, aby to prostě bylo spontánní, autentický, jo. Mám to o to složitější, že tím, že fotím tím Fuji s pevným sklem, nějakých 28 nebo kolik, 23 mm ohnisko, tak já musím jít blízko k těm lidem. Já prostě chci udělat takovýhle záběr, tak stojí metr od nich, nebo 2 metry od nich. Jo. Ale myslím si, že to tak správně, když bych fotil nějakým dlouhým sklem, někde z rohu místnosti, nějakou akci, která se koná třeba tamhle u toho baru, a pak to vyříznu, ta fotka nebude srovnatelná. Jo. Takže opravdu... A prostě, kdo se bojí, nesmí do lesa, tak kdo se bojí mezi lidi, tak nesmí fotit tohle ten žánr, si myslím. No, to, každá z těch fotografií má nějaký příběh. Já nemám úplně ve zvyku ty fotografie moc komentovat, protože právě i na tom hezký to, že si každý ten příběh může vytvořit ve své hlavě. Oni ty fotografie nějakým způsobem podle mě mají možnost žít vlastním životem, nicméně občas nějakou fotku komentuju, třeba tady ten pán se tam zdraví s jednou paní, tak to není samozřejmě jeho manželka. Mimochodem, ten pán má manželku pár metrů vedle, což je organizátorka těch tanečků. A jako nasvál, ta fotka se dost často objevovala v médiích a podobně a na výstavách a tak. Takže samozřejmě paní to nevidí ráda, vždycky se zasměje samozřejmě, protože samozřejmě to bere sportovně. Samozřejmě v focení tohoto tématu je taková hořko-sladká příchuť v tom, že jsou tam samozřejmě určitý osudy, které jsou smutné. Bohužel hodně lidí už vlastně mezi náma dneska není, takže často jsem bohužel poslední, kdo těm lidem udělá fotečku. Znamená ten pán tady vlevo, už myslím, že se půl rokem odešel. Ale k tomu se ještě dostanu. Tady tohle mě napadá, toto není moje fotografie, to tam prostě si prohlížej, babičky si prohlížej vnoučata a co si prohlížej dědečkové, to uvidíte zápětí. To snad bylo vyfocený ve stejný den, snad během 10 minut, což se občas zadaří. Tak já k tomu ještě něco, abyste se to mohli v klidu prohlídnout, tak já ještě řeknu jednu věc, že mám takový zvyk, takový rituál, už z dob, když jsem chodil fotit do cirkusu, a to je, že těm lidem, protože já fotím vždycky témata, že to je nějaká komunita lidí, relativně uzavřená, což neříkám, že by nepouštěli mezi sebe další, ale že se s nima setkám opakovaně a oni se na mě postupně zvyknou a tak dále. Že? Takže já se mezi ně vracím, to mi vyhovuje. Já jim nosím občas někomu, kdo si to zaslouží, z mého pohledu, kým nosím fotky, kde jsou a kde se předpokládám budou sami sobě líbit. Říkám, to tam taky jsem nefotil já, ale a je to hrozně dojemný, když prostě jedna babička, která tam třeba chodívá, už nemůže moc chodit, takže tam chodí na poslech té živý hudby, ta kapela, že jsou všechno písničky, jich mládí, oni fakt hrou pěkně. Mě nikdy ta dechovka jako moc neoslovovala a dneska prostě, když fotím, tak se vždycky přistihnu, jak tam tak stojím a už si prostě podupávám, nebo si prostě, to nejde prostě, jako pokud máte trošku cítění hudební, tak to prostě nejde nevnímat. No a tak samozřejmě se tam chodí poslechnout, vždycky si objedná
lahev limonády, takhle to tam dají, naleju to takhle do té skleničky. Já jsem mi tenkrát, už je tak rok, nebo možná dva, přinesl tu fotku, ona si ji takhle dala, opřela si tam o tu skleničku a dívala se na ní. A je to hrozně dojemný, je to hrozně hezký, jak si toho prostě váží, nebo jednou se si ji dala do kabelky a pak si během toho tříhodinového odpoledne třikrát vyndala a podívala se na ní. To jsou strašní detaily, které vás vůbec nic nestojí, to vytištění té fotky, ale je to něco, co já považuji za součást své práce, protože samozřejmě je to zdarma, jo. To vždycky mě hrozně vždycky trápíš, mi tam někdo zpět peníze, ale je to tak, no. Už v cirku se si toho strašně moc vážili, když jsem jim dával ty fotky. Tady je, to je ten pán, který bohužel už není mezi náma, ale on byl teda fantastický. To byl člověk, který byl neskutečně zábavný. A tady to, co se teď děje, tak to je pauza, kdy oni hrajou vždycky třeba 5 písniček, potom je pauzička, aby se kapela mohla napít, najíst a vyčůrat. Tak tady ten pán vypráví vtipy. Takový hodně sprostý, ale on byl teda vyprávěč, něco jako menšík a prostě spousta těch dunutil a podobně. A já jsem jednou tak sledoval, on tam vždycky, když se hrála poslední skladba před tou přestávkou, tak on tam vždycky tak jako měl nějaký notýsek, pročítal a jsem říkal, co to. Tak jsem jednou nápadně nahlídnul a on tam měl notýsek ručně vepsaných desítky, stovky vtipů, co pozbíral za celý život, vždycky si to tam načet a pak to šel, pak všechny takhle objal a šel je vyprávět. No, takže to je taky hrozně krásná vzpomínka. No, tady jede mašinka, to si myslím, že nevyžaduje žádný komentář. No a tamhle zase vidím jednu tu paní, která si dávala tu fotku, opírala o tu skleničku té limonády. To je taky smutný příběh v tom, že vlastně ona dostala poslední dobou, začala jaksi Alzheimerovu nemoc a je to s ní jakoby komplikovaný, takže teď jsem tam byl naposled, tak vím, že ona prostě žila už jenom tou hudbou. Ona prostě, já jsem u ní občas navštívil osobně, doma, a ona žila jen tou hudbou, tak už prostě neví, že se to koná, vůbec nemá šanci. Když jí zavolají ráno, ona to zapomene. Tak já jsem šel pro ní, tam bydlí kousek, tak jsem tam zazvonil, na to nikdo už neotvíral, no tak jsem jí zavolal, protože ona není telefon, a ona to zvedla a poznala mě. A pan, dneska je hudební odpoledne, nebo hrajou, přijďte, on dneska už hrajou, to, a že se oblíkne a že přijde, že není čekám před domem. Nepřišla, tak jsem obětoval jednu hodinu tady těch tanečků a pak jsem se neúspěšně vrátil. No, tak tady další moment. Samozřejmě potom už se rozjíždí ta zábava, ale musím říct, že teda všichni se baví naprosto fantasticky. Čímž chci říct, že nikdo to s pitím nepřehání, vždycky je to všechno opravdu na úrovni. Tady to možná patrný. Tahle ta fotografie, taky už se mi asi nikdy nepodaří úplně vyfotit, to jsou takový ty momenty, kdy prostě víte, že už asi nemá cenu ten záběr dělat znova, navíc to se už asi nenaskytne, to je ten případ. Tady vám zase taky prozradím, abyste z toho, z té návštěvy něco měli, něco víc, než jenom dívat se na fotky, které můžete vidět i na internetu, že ta paní sličná tady, která dává to kolínko na ten stůl, tak to je dcera těch dvou, kteří sedí tam vedle, takže tatínek, který tam sedí ten pán, to není, že by jako uchylně se díval, ale naopak obdivně se dívá na svoji dceru, jak se mu povedla. A maminka je taky spokojená, jak vidíte. No, takže to byla ta série těch seniorů. Je to téma, který mě pořád strašně baví a kam čas od času zavítám, už jenom samozřejmě proto, abych si udržel ty vztahy, ale přiznám se, že už není tolik času, že dělám jiné věci, se tam tolik vracet. Ale teď zrovna koncem června se tam zase chystám. Takže to bylo téma seniorů taneční zábavy, který do budoucna chci nazvat možná ještě trošku jinak. Na to seniori slovo je takový moc takový drsný, takže jsem si myslel nový název do budoucna, který bude a teď mě to vypadlo. Ne. je to možný? Jo. Oda na radost. Takhle se to bude jmenovat. Pojďme, já to beru víceméně chronologicky, jo, to je, abyste viděli ten můj nějaký vývoj v čase. Další téma, který hodně lidí má rádo, já ho mám taky rád, když si nemyslím, že to je úplně třeba úplně, který bych měl nejradši. Shodou okolností je to teda
téma šachových turnajů mládeže, to je ten soubor, který tedy jsem získal cenu na WordPress Photo loni 2017. Asi proto, že to je mezinárodní téma. Co si budeme povídat, seniori, ty formanový styl není úplně třeba v Americe pochopení úplně plně, zatímco šachy hrajou lidi po celém světě. Tak a já jsem zase hned, ještě když jsem fotil ty seniory, tak jsem přemýšlel o tom, jak začít dělat šachy. A přiznám se, že začátku jsem... Hraje šachy? Vím, jak se hrajou. Vím, jak se hrajou, ale nějak moc. Přiznám se, že... Jo. Osadníky z Katanu hrajou víc, si nemám. Teď momentálně, ale ty deskové hry mám rád, protože to určitě je super, jako člověk nekouká do počítače a dělá taky něco rozumného. A tříbí to mysl mimochodem, ale já jsem začal fotit, jsem chtěl dělat seniory na šachách, nebo ne seniory, dospělí, jsem to i fotil, nebylo to úplně špatný, ale chybělo tomu nějaká šťáva trošku. A pak mi zavolal kamarád, který už i on sám hraje mezi dospělýma, syn hraje děti, šachy velmi dobře hraje. Pojď se mnou na turnaje dětí. Regionální turnaje. Na ty turnaje, takový ty celorepublikový, to mě vůbec nepřitahovalo, ani mi to nešlo. Tam se smí fotit vždycky jenom prvních pár minut, když spustí tu partii, abyste je nerušili. Já ty škrobený prostě věci nemám úplně rád, ale o tom se ještě budeme bavit. Tak jsem šel na tyhle ty regionální turnaje zase v okolí Kladna, Berouna, všechno do pár desítek kilometrů. A opravdu v začátku jsem si myslel, že ty děti budou neskutečně rozjívený, že budou takový nějaký prostě roztěkaný. Nemohl jsem se více mýlit. Jo, ty děti jsou naprosto fenomenální, jsou zábavný a hlavně se chovají jako dospělí. Opravdu jsem byl neskutečně nadšený tím, jak vydržej. Klobouk dolů, celý den oni hrajou od rána do večera, nějakých 7 hodin v kuse, asi 7 kol. Teď tam místnost většinou je neskutečně vydejchaná, žádný vzduch, takže dokážou hrát a maximálně se na tu hru soustředit. Nicméně samozřejmě toto prostředí těch dětských turnajů mi umožnilo udělat určitý záběry, který bych třeba na turnaj dospělých nikdy fotit nemohl, k tomu se ještě dostaneme. No, ten záběr taky už se mi asi nepodaří nikdy vyfotit. Co chci ještě zmínit, některé ty praktiky, nebo zásady, které mám, tak jedna z mých zásad, naprosto zásadních, je to, že nikdy nearanžuju nic. Ale absolutně ne. Já jsem slyšel, že třeba to jsem vůbec nevěděl. Já se učím tak průběžně, já učím fakt těch 5 let, takže já jsem jakoby úplně takový samouk. Tak jsem slyšel, že i street foto, uliční foto, že se někdy aranžuje, někdy ty situace. Jak je to možný, to úplně ztratí to kouzlo. Takže nikdy nearanžuju. Jednou, dvakrát jsem jakoby vyfotil nějakou fotku právě na těch tanečních zábavách seniorů, kdy jsem prošvihnul zajímavý záběr, kdy dědeček šel žádat babičku o tanec, tak šel a takhle poklekl na koleno a smím prosit, jo, přední. No a já jsem to prošvihl, ten záběr. A on to viděl a říkal: Franka, já vám to udělám znova, chcete? No tak mi to udělal znova, jsem to vyfotil, ale prostě mě to už nebaví. Jo, ta fotka už prostě, to už není ona. Takže smůla, nikdy tu fotku samozřejmě nezveřejním. Takže základ je prostě opravdu, abych já byl vůči sobě čistý a upřímný. A doufám, že pak se to nějak přenese na ty fotografie. Jo, tu fotku mám moc a moc a moc a moc a moc rád. Tato holčička je úžasná, taky šachistka šikovná, jmenuje se Emička a zase to je jedna z těch fotek, kterou jsem věnoval jejím rodičům, který mě... Zase nikdy nikomu nevadilo, že fotím. Možná otázka potom bude splněna, nemáte konflikty s těma lidma? Nemám, až na pár výjimek. Ale k tomu se pak ještě dostaneme, až budeme u takového akčního tématu focení mysliveckých plesů. Jo. Tam určitě se dostaneme k tématu konfliktů. Tady opravdu rodiče, mohl by člověk čekat, že nic, naprosto perfektní. I s těma rodičema samozřejmě člověk se dá do řeči, dá jim nějaký fotky, takže super. Takže. To je jedna z těch fotek, která byla taky na tom WordPress foto. Tam byla smůla, že vlastně vždycky to WordPress foto tam můžete posílat pouze fotky starých z toho daného roku, takže jsem tam nemohl automaticky posílat některý, který třeba mě přišli ještě i zajímavější, ale už byly 2 roky starý.
Takže tam, tam se, promiň, já jsem myslel, že to je jako i ten útoček Press Photo. To samé. Že no. A ty tam, když je nějaký dlouhodobý cyklus? Můžeš, ale zase musí být aspoň 3 roky a víc. Jo, a to jo. Ještě tou dobou nějak nebylo. No. Tam mám vypozorovaný, ty dlouhodobý cykly většinou mají, tam chce být fakt příběh velmi takovej rozvětvený, prostě někdo, někoho sleduju x let, pak on umírá, jo? Příklad, jo? Fotím ho pomalu od narození až, tam fakt to chce takový focení, byť tam jsou samozřejmě různý situace těch věcí, tak si myslím, že je lepší dát do toho spíš kratší, ale to jsou jenom takový moje postřehy. Vidíte, že lidi se fakt soustředí maximálně. Dokonce i v pauzách, kdy se nehraje, třeba vždycky pauza třeba 4 hodiny, mezi těma, musí čekat, než dohrajou všichni, tam je třeba 20, 30, 50 stolů. Některý ty děti samozřejmě, jak se ještě neumějí, jako nechci říct, neumějí, spěchají prostě, tak tu partii odehrajou během 5 minut, a některý to hrajou třeba půl hodiny, takže oni pak mají volno. Já vždycky říkám všude, že ty děti jsou úžasný, že hrajou taky nějakou deskovou hru, kde jsou, konečně se osvobodí od počítačů, mobilu, a tady vidíte, že všichni jsou u mobilu. To ale pozor, to klame, oni si dělají šachový rebusy, jo, mnozí teda. Oni opravdu ještě, aby to nebylo dost, tak si ještě řeší šachový partie, nebo si přehrávají ty, co hráli. Tam u nich stojí rodiče, zapisují, to je neuvěřitelný svět, takže klobouk dolů. Tady evidentně synáček udělal špatný tah, takže já to i to vedí. No. Nejenom hokej, víte, jako. To je nesmírňační hra, to je hra plných zvratů a ty děti ty emoce samozřejmě umějí projevovat a projevují je líp, než třeba ty dospělí, že? Oni neumějí skrývat. To je vidět i tady. Totiž. Neumějí skrývat. Já vždycky říkám, to jsem taky jako úvahu, hokej filozof trošku, tak mě omluvte, že občas tak trošku filozofuju. Ale a manželka taky, takže my si neskutečně rozumíme a furt filozofujeme a máme se furt o čem bavit. A já tvrdím, že jakoby, si umějí hrát, že neskyvé emoce to dějí nejlépe děti, pak to mnohdy umějí už starší lidé v pokročilém věku. Jak jste viděli na těch tanečních zábavách, už se prostě umějí, jo prostě jako co, jako, už se umějí prostě uvolnit a odvázat. Ne všichni samozřejmě, někteří naopak. Jsou víc a víc každým rokem větší a větší morousové. Takže to samozřejmě tak není, nic není absolutní, nic není dogmatické. Tato fotografie, až bych se o to jakkoliv jako nějak víc zasloužil, než bych chtěl, tak se, to je jedna z těch oceněných, tak vlastně se stala takovou nosnou fotkou na prezentaci WordPress Photo, takže asi moje momentálně nejznámější fotka na světě, když se to tak řekne. A ještě tehdy, když jsme si byli v Amsterdamu pro to ocenění, tak se mi tam porodci ptali, co se tam dělo, co se dělo v tom momentě, jak jsem to fotil. Nechtělo se jim věřit, jestli fakt ten kluk řval nebo to. A já řekl, že úplně nevím, já vím, že neřval, to znamená otevřel tu pusu, on chtěl jako udělat takový to, jo. Takže samozřejmě, jak říkám, jsou ukázněný, tam prostě jako nerušej, to se nesmí, je tam skoro hrobové ticho. Ale ten kluk nějakým způsobem buď chtěl teda provokovat trošku, nebo chtěl naznačit, že udělal ten kluk blbej tah, ten protihráč. Nevím, to je každopádně taková to tajemství, který za tou fotografií je a to je na tom, si myslím, právě to hezky. A vidíte tam i ty další děje. Já mám vždycky rád, když se do té fotky podaří dostat víc těch plánů, když prostě to není jenom jeden záběr, byť je třeba sebe silnější, že tam těch plánů víc. Takže to docela adrenalin to focení. Jo, to je taky taková věc, že tohle, co tady vidíte, to je věc, který byste nikdy na turnaji dospělých nevyfotili, protože toto je takzvaný mat, kdy král vlastně byl vyšachován a hra končí, což samozřejmě ty dospělí vidějí, už to zrušejí, zdají tu partii dopředu, takže toto je, a i na těch dětských partích se to nestává často, to se tam stalo dvakrát, jsem to viděl, takže taky ta fotka z mého pohledu je cenná. No, tohle je druhá euforická fotka, opravdu záběr, opět nearanžovaný, který stal se a v tu chvíli prostě, když takovou fotku vyfotíte, tak mám naskočí husí kůže, což je jeden z mých indikátorů toho, že ta fotka má šanci na úspěch. Já mám takovou jednu ještě další zásadu. A ta zásada zní, je podle mě v dnešní době nesmírně důležitá, neukvapit se s tím, než ty fotky někde zveřejníte. Samozřejmě, protože třeba znamená ty fotky já často zveřejňoval na titulní stránce časopisu Československý šach, tak to nešlo mě vždycky, ale u většiny fotek můžete počkat a já opravdu mám takovou zásadu, půl roku, někdy i díl, někdy i rok, ty fotky se na ně dívám já, maximálně manželka, rodina. Rodiči samozřejmě dodnes konzultuju některé fotky.
mám rád tu zpětnou vazbu. Až teprve poté, když ta fotka prostě se mi líbí pořád stejně nebo ještě víc, tak potom s ní jdu ven. Jo? A opravdu to je takový pravidlo, který se mi strašně moc vyplácí. V dnešní době, kdy jsme zavaleni kvantama fotek na sociálních sítích a na všem, tak je to fakt zlatý pravidlo, který se mě vyplácí. Jednou jsem fotil nějakou svatbu kamarádovi a on jsem mu dal fotky, dal jsem mu asi 200 fotek a mu to bylo málo, chtěl ještě další. To je všechno? Tak jsem tam fotil celý den, mi říká pan. Jo, takže já se snažím jako dělat takový education, že prostě méně někdy více. A navíc je takové pravidlo, který říká, že fotograf je tak dobrý, jaká je jeho nejslabší fotka, kterou zveřejnil. Takže opravdu nezahrávám si s tím a snažím se být velmi opatrný. No a samozřejmě ty emoce jsou, jak jsem říkal, i na šachových turnajích. Já mám rád i tuhle fotku. Ta fotka taky je taková dneska docela zácná, bych řekl, že v dnešní době taky se úplně nenosí, jak si na veřejnosti projevovat emoce. Takže ty děti, přestože celý den hrajou partie proti sobě na život a na smrt, tak na závěr se ty kluci obejmou a jdou dál. Nechci říct na pivo, to asi těžko, ale jdou na limonádu. Takže to se mi na tom taky moc líbí, tyhle ty krásné momenty. No a tady je jenom ukázka pár těch titulních obálek vlastně z toho časopisu Československý šach. Ty fotky mu sluší, protože je to černobílý časopis. Mimochodem vychází 112. rokem, to jsem ani nevěděl, že je to snad třetí nejdéle vycházející časopis na světě. 112 let, spočítejte, to je neuvěřitelný. Takže přestože tomu časopisu vůbec nerozumím, protože tam píšou věci, kterým rozumí jenom šachisti, tak mě samozřejmě pro mě velká čest, že mají zájem o tyhle ty fotografie. Furt je československý, což taky fajn. Takže to bylo k těm šachům. Pojďme na další téma. Tím dalším tématem bude letecký den. To je takový soubor, který fotím taky dlouhodobě, ale tím jsem snad byl fotit asi jenom dvakrát nebo třikrát, protože letecký den se nekoná každý den. A příběh byl takový, že můj syn, který fotí, jak jsem říkal, jako všichni v naší rodině, jak mu fotí letadla. A fotí letadla, takže tehdy před třemi lety mi řekl, tati, pojď mě odvést, prosím, letecký den, ještě neměl řidičák, do Hradce Králové. Což je mimochodem Hradec Králové nejdelší, kam jsem měl za fotkou. Protože jak si letecký den se nedělá v Kladně, v Berouně, v okolí, tak jsem musel do Hradce Králové. A řekl mi, ve mně tam, a já jsem říkal, já tam nechci, tam to bude nuda a mě to nebaví ty letadla. Pak jsem tam jel, co bych pro něj neudělal samozřejmě. A zároveň jsem řekl, tak já jsem mu foťák a zkusím fotit ne ty letadla, ale ty lidi. Jo, takže jsem fotil tu audienci. Teď zase myslím, že budou letecký dny, už vlastně začínají jako v červnu. Teď se chystám do Mladé Boleslavy, kde bude letecký a dobový den. A pak bude ještě Hradec Králový, myslím, že někdy v září nebo tak nějak. Občas si střihnu nějaký to letadílko. A tady v tom Hradci Králové se mi podařilo právě, myslím, že předloni nebo loni, vyfotit takovou jednu docela z mého pohledu asi nejvelkolepější fotografii, tuto, což nemám ve zvyku pojmenovávat ty fotky, protože vždycky to pozvu jako soubor a proč je pojmenovávat, tady jsem udělal výjimku. To je jedna z mála fotek, která může stát jako samostatně, jako solitér. Já jsem ji nazval Dětský sen, protože prostě se mi to přijde takový symbolický. Pro zajímavost, tu fotografii jsem fakt vyfotil tak, jak ji vidíte. Není tam jediný pixel, ořízlej, pohlej, ohlej, prostě takhle se to podařilo vyfotit. Ty chlapci si hráli na takovým kopečku v výšinině a s těma letadílkama, modelama házeli, tam je pozoroval, asi 4 hodiny se mi tam fotil a pak najednou ten jeden se zastavil a ohlédl se za těma tiskáčema, který tam letěli. Když si vezmete, jakou je rychlostí letí, tak jsem byl docela nervózní, abych je tam ještě měl vůbec záběru. Nakonec se to podařilo. V tu chvíli jsem věděl, že už nemá cenu dál fotit, a já jsem domů. Takže jako druhý indikátor, že když vám naskočí husí kůže, tak máte naději, že ta fotka bude relativně dobrá. No a pak poprvé jsme byli fotit a když jsme odcházeli, tak už jsme byli totálně vyřízený. Bylo 5 hodin večer,
baterky skoro vybitý, měl jsem tam možná poslední jeden, dva záběry. Tak už jsme šli k tomu parkovišti, zády k té akci. A já jsem se ještě naposledy ohlédl a vidím tam tady ten moment, jak pán má dilema na jaký ten záchod si odskočit. No a vyfotila nakonec celá zajímavá fotka. Pár měsíců na to mě oslovil generální ředitel společnosti Toy Toy, že by rádi tu fotku použili na PF toho roku. Tak jsem měl radost, tak to bylo docela trefný. Velmi podobný téma, takový podobný typ, to znamená fotím lidi, kteří chodí nějakou akci pozorovat, jsou dostihy. Fotím hlavně v Chuchli, byl jsem i v Pardubicích, tam mě to úplně nechytlo, protože tam složitější to prostředí. Ale fotím podobně jako Roman Vondrouš, který tady měl nedávno prezentaci u vás. Ten se teda zaměřoval, že hlavně na ty akce, když teďko taky už dělá zákulisí, což je fajn, protože to chce mít kompletně. Tak já dělám ty lidi od začátku. Je to daný tím, že já s tím foťákem prostě nemůžu fotit akci. Bych tam toho moc neměl. Takže fotím... Musíš si lehat do těch příkopů. No. Ale tak, no. Takže fotím, takže já se zaměřuju takhle na nohy, pánské, dámské nohy, mám tam všechno, co kdo hráčí, a případně ještě hlavy. Takže beru to opravdu různě podle toho, jak se mě někde vidím za zajímavý záběr. No a pak samozřejmě i to napětí, který je během těch vlastních závodů. Hodně lidí sází samozřejmě na ty koně, takže je to potom docela akční, díky tomu to má takový náboj, takže je to potom docela dramatický. Ale jak je z těch fotografií vidět, tak opravdu euforicky ty závody prožívají nejenom dospělí, děti, mládež, ale i psy a další zvířata. Tady to je jediná fotografie, kde lituju, že jsem místo focení nefotil video sekvence. Ten pes byl fakt neskutečný. On prostě dokázal. To je pes, který patří majitelům jedný z těch stájí, jejíž kůň zrovna běžel, závodil. A bylo neskutečný sledovat toho psa, jak to prožíval. V začátku byl klidnej, ale furt sledoval toho hlavou, jak nastupují koně startovacího boxu. Pak šel, to vypustil, to běželo jeden okruh a postupně nervózněl, začal tak jako funět. A potom už začal i štěkat, měřit přerušovaně, jeden štěk za 4 minuty a pak ta cílová rovinka, to jste měli vidět. Prostě to bylo neskutečného něco, ten byl nervóznější než největší nervák na světě. A bylo to teda neskutečný, tak jsem mu pak šel málem pogratulovat, že jak je úžasný teda. Není to doping? Že ten kůň na to slyší, na to afa. Je to možný, ten kůň, ale to je neuvěřitelné, jak jsou propojený, jak prostě, jak ono pozná, předpokládám, že fandil tomu správnému. Ne, on konkurenci, vlastně. Kdo ví, ale to jsou neskutečný a příště to natočím a pošlu to na video Czech Pest Photo příště, video sekce. Ještě pak běž jako doplněk viděl, jak vybírá výhru. Jak vybírá výhru. Nějaký salám nebo něco. No, je to vtipný. No, to je taky záběr. Zajímavý. Ano, tak dalo by se to nazvat mafiáni. Ano. Bál jsem se chviličku i zase, jak říkám, fotím metr před nima, takže prostě říkám, mám to svaknout, mám to nemám, mám na ně vůbec namířit tím objektivem, nakonec jsem to udělal, lisknul jsem to a oni zrovna v tu chvíli, hned poté to složili, jsou v první řadě, vyšli a šli ke mně, jak jsem říkal, tak se rozluč. V lepším případě s foťákem, v horším případě i s nádherným obličejem, ano, s ksichtem. A jim se tak usmáli, byli ty sympatiáci. Jsem se potom podařilo i vygooglovat a oni to jsou nějaký... Nejsou to žádný mafiáni, já nevím, možná jo, ale určitě ne. A měli jednoho z těch koní, jo, jsou to nějaký spolupodílníci na ty stáji, takže tam měli svoje koně doslova, do písmene. Takže, no, tady jako se mi podařil zase bonus, přiznám se, že jsem ho neviděl, že to se občas tak zadaří. Tam vlevo dole v tom rohu vidíte, jak se pejsek zrovna chystá zblafnout zmrzlinu té holčičce, tam sedí vlevo. To je bonus, to se přiznám bez mučení, že jsem neviděl, když jsem fotil, to je logický, že prostě nemůžete koukat na všechno. Takže to se zadařilo. Pak jsem dělal další téma, nebo dělám téma, pak jsem postupem času
Poslední dva roky jsem z těch akcí, kde je různý ejchuchu, nadšení, euforie, tak jsem trošičku začal dělat i vážnější témata. První téma, který mě zaujalo, jsou soubor tří sester karmelitek, který mají klášter vlastně v Praze. A dneska slycháváte, jak dneska zvlášť Pražáci, dneska všude strašný, prostě všude hluk a stres a všechno. Takže ne každý má tu možnost jako já, aby bydlel mimo Prahu, že třeba v Praze mi nevadí, že pracuju, ale pak se sklidním, jsem v klidním Berouně, kde opravdu večer si můžu prostě dát vínko někde na balkónku a zrelaxovat. Ne každý Pražák, nebo nejenom Pražák, tu možnost má, tak dneska je moderní jezdit do klášterů různě a tam relaxovat. A to prostředí mě prostě zaujalo, takže jsem se domluvil, že jestli by bylo možné tam v tom prostředí fotit a pořídil jsem tam pár To by mě hlavy. Zajímalo, jak to probíhalo, protože přiznám se, že jsem řešil dvě podobné takové situace. Jedno bylo klášter a jedno bylo vězení. A v obou případech jsem narazil na... Já jsem nikdy nešel do hloubky, jo, ale že zvlášť jako ten ženský klášter a chlap jako fotit tam, že byl jako neskonalý problém. A to jsem myslel s tím kriminálem teda. To jo, to jsem taky zkoušel kriminálky, se to nepovedlo. Záleží který. Oni ty karmelitky jsou různý. Toto některý taky odmítli. Toto jsou ty, kteří jsou částečně otevřený veřejnosti, který dokonce jedna z nich i učí, chodí. Takže oni jakoby mají nějaký sezení čtení, takže mají dny, kdy prostě ta veřejnost k ním má přístup. Takže nejsou tak uzavření jako některý jiný. Takže to bylo taky jeden z důvodů. Ale jinak ano, jinak k ním můžou pouze knězi, doktoři a opraváři. Že jo? Jinak jako nikdo jiný, se tam fotografové mezi nimi nejsou. Takže tak. Ale pro mě to asi bylo tím jedno z nejobtížnějších focení, protože tam se nestratíte, že to není jako když fotíte někdy nějaký dostihy. Tance, dostihy, prostě tam je to ideální prostředí, protože o vás nikdo neví. Tady už samozřejmě můžete rušit a já si zakládám opravdu na tom, abych minimálně narušoval to prostředí, do kterého se vlastně infiltruji tímto. Tuhle fotku mám taky rád. Zase, jo. Prostě nearanžuji a ani prostě nevybízím k tomu. Tady jedna z těch sester si zvolené dávno koupila nádherný kolo, takový růžový prostě. Jo. Ale já prostě ještě ho nemám vyfocený. Mohl jsem říct, sestro, buď tak hodná, tady sedni na kolo, já si tě vyfotím, jak jdeš, abych udělal wow záběr. Já prostě neudělal. Asi prostě počkám, až ta situace nastane. Tady to byla nějaká situace, kdy lezli na střechu. Já se sem koupali kluci nějaký. No, tak. Ale i s nima je sranda. Ale ne, takže i tohle to je důležitý. No. Tohle je zajímavé, to je školení, které měli právě tato jedna z těch sester dělá ty školení, to bylo v Kolíně v Ocení klášteře a tam jsme byli a pro mě to bylo i zajímavé z toho důvodu, že tam měli dvoudenní takový workshop, kam mohli jít lidi prostě jako z veřejnost, kteří se tam přihlásili. A tam bylo takové pravidlo, že to byla, oni hodně meditujou tichu. Karmelitky, to se rovná meditace tichem v první řadě. Takže tam bylo. A bylo to strašný nezvyk, když vlastně přijdete ráno, jsem tam vzbudil na snídani, ty přijete na snídani, teď už tam sedí 20 lidí, tak první, co uděláte, že máte tendenci dobré ráno pozdravit a tak jako zeptat se těch lidí, jak jste se vyspali a to. Ne, tam všichni ticho, dělají jako, že vás pomalu nevidí. Je to strašný nezvyk pro nás, když jsme zvyklí neustále pořád žít v tom ruchu, pořád se na nás řine zvuky z různých stran. Tak i pro mě to bylo zajímavá zkušenost, že neumíme úplně, třeba já neumím, úplně v tom tichu, absolutním tichu. Jako introvert. V tom absolutním tichu žít. No, ale já už ani v tom absolutním tichu nežiju, protože se mi bohužel stalo to, že když jsem si zrovna z Amsterdamu to WordPress foto, tak jsem zrovna v letadle, když jsme letěli z toho Amsterdamu do Prahy, tak jsem dostal tinnitus do pravého ucha. To je takový to... Ty už máš taky. No, kana star kámo. Mám taky. To je dobrý, vej. No, on je to takový tipný, no. Takže už mám handicap a... Takže si říkám, tady... A teď tady... píská ti to teď? No, ne. Ne, jo. No, vidíš, tak jsem o to trošku líp. Jde o to, musíš se na to soustředit. A to je, aby si člověk si říkal, Michali, vidíš, to máš, aby si uvědomil. Ne, že bych si to neuvědomoval, že ten svět není prostě, jako, jo, že vždycky všeho jenom do času, takže. Nebuď pyšnej, nebuď namyšlený a važ si každýho radostného okamžiku a nespěchni. Tak, tady zase další krásný moment. Zvlášť teda zapalování svíček. To byl jedna
To bylo vlastně jedna z takových slavnostnějších večerů. Myslím, že to bylo v souvislosti s Vánoci. Byla Eucharistie. A tohle je z nemocnice. Z nemocničního prostředí. Jseš věřící? Myslím, že jen křesťan. Jsem pokřtěný, oficiální ano, náboženství. Jsem křesťan, jsem věřící. Ne nějak jako ortodoxně, nějak jako, že bych jako, ale jsem. Jo. Jo, takže tak nějak pragmaticky, řekněme. To je jako s těma šachama. Jo. Hraju, vím, jak se hrajou, ale jako, no, takže. Tady se mi otevřela obloha, rozevřela obloha symbolicky do té fotografie, takže to mi taky pomohlo udělat takový záběr, kde se mi doufám podařilo dostat nějaký další rozměr. Tak, no a samozřejmě, protože nemůže člověk pořád dělat vážný témata, tak jsem se zase vrátil, taky zase občas si střihnu nějaké akčnější věci. No a poslední 3 roky dělám vlastně zase hodně takovou sezónní záležitost, a to je v lednu, únoru, kdy se konají plesy. No, plesy mě neoslovují takový ty škrobený, lucerna a podobně, oslovují mě plesy lidový, plesy myslivecký, plesy hasičský, plesy rybářský, plesy tohoto typu, kam chodívám a fotím. Zase všechno Beroun, Králův dvůr, prostě všechno okolí města. Úžasně to tam baví a je to prostě neskutečně adrenalinová záležitost. A občas se tam zadaří dělat různé věci. Mrzí ho to. No, stalo se. Nevím, máme to GDPR, tak musím se dát pozor, co říkám. Ale ten pán už se tam potom neukázal na těch dalších mysleckých plesech, což mě mrzí. Asi tu fotku viděl, no, ale to mě mrzí. Tady taky tu fotku bychom mohli nazvat 3 grácie. Ty dlouho lámali hlavu s tím, co si objednají na baru. Zaplň pámbu pro fotografa. Jenom mě mrzí, že tam ještě se tam nedá dohledat 3. hasičák. Jo? Jako, že máme tam 3 dámy, 3 obsluhující, ale tak to je jedno. On tam možná vlevo byl už, ale baraj nebyl. Jo, to je moment prostě. Tohle záběr, ano? Já jsem se přišel jako hobík jako fotit, anebo jste tam byl objednaný jako fotograf nějaký? Všechno je to hobík fotit, s tím, že pak už se s těma lidma domluvím. Vždycky se tam dostanu přes nějakého člověka, který to organizuje a tak dále. Ideální potom je, když se tváříte tak, že ty lidi si myslej, že jste tam, jako že tam děláte. Já to ani úplně nerozmlouvám, se záleží. Potom, když jim dáte třeba ty fotky, tak oni mají radost, takže opravdu není žádný problém. Ty fotky nejsou ale takový, jako prvoplánově ty na krásu. No. Nemáš třeba problém, když říkáš, že dáš, že ty určitě dáváš samozřejmě tak, aby tam nebyly nějaký handlivy jako... To doufám, že není na žádný. Jasně, no. Ale taky třeba je ta komická s těma parohama. No. Teď je otázka, jestli jako, jestli jak to ten člověk jako přijme, nebo je rád, nebo to vezme jako s povděkem, no, tak abych neurazil. Záleží, ale tím se dostáváme vlastně k tomu tématu, jsme se prvé bavili. Ty konflikty. A. Já říkám vždycky ze srandy, největší konflikt v životě jsem měl, když jsem fotil, hádejte jaký z těch témat. Budete si myslet, že to je tady při focení plesů? Ne. Taneční zával seniorů? Ne. Letecký den? Ne. Byly to garáže. Když jsem fotil garážový vrata, tak si lidi mysleli, jak jsem fotil blízko, protože jsem měl, že jim zámky, že ty paře, tak jednou nelenil jeden pán a už byl večer a vyběhnul za mě z nějakého činžáku z 20. patra, on byl pyžamo, si vzal župan, to mě chytil přes rameno a říkal, já jsem vás načapal, teď zavolám policajt, pan, co byl, ne, to já tady dělám, vidíte se na ty garáže, jsou takový, já škoda, že jsem nepřines, musím vám ukázat. Takový ty socialistický, komunistický, všechny stejný, takový ty vzory, ale každý ty lidi si je, že jo, v těch hnízdech, kterým si těma sídlištěma upravujou. Na růžovou jsem viděl zlatý, stříbrný, ty petlice různě zrezavělý. No a oni to prostě nechápali, jo, protože tam se samozřejmě odráží ten lidský faktor, že jo. Tak jsem mu to tak vysvětoval, ještě jsem mu ukázal náhledy těch fotek, říkám, podívejte se, co pro to nevidíte, tato, jak, je tam prostě, jak to hraje těma barvama, a tom se na to díval, říkám, stejně vám nevěřím. A odešel. Ale prostě tak to bylo hodně konfliktu a pak tady taky jsem měl jeden konflikt. A víte, co je zajímavý? Tam jeden člověk, tady někde, to není ta fotka, to je jiná, já ji nemám tady. On seděl někde tady, to byl nějaký, třeba tenhle ten člověk, jako kdyby to byl, teoreticky. Jo. A on přišel,
že mu hrozně vadí, že fotím a že prostě absolutně ať odejdu, nebo že na mě zavolá policajt, šel k těm myslivcům si stěžovat a tohle. No šílený, no. Tak jsem potom to nějak s ním domlouval, takže prostě ani nevím, že byl na záběru ten člověk. Prostě zatím se mi ještě nestalo, že by si stěžoval někdo, kdo, s kým ty fotky stojí za to, jo. Prostě paradoxně ty lidi, kterým mám nejlepší záběry, tak jsou to lidi pohodoví, příjemní, radostní, kteří jsou rádi, že na těch fotkách jsou a skoro i naopak, na sebe žádlej, když nejsou na fotkách, jo. Se třeba stane, že ano, prostě v každé té komunitě jsou lidi, kteří mi nepadnou do oka. Nějak prostě k ním mám vztah, tak je ani tolik nefotím, trošku třeba mám k ním nějaký odstup. A pak je vidět za ta léta, jak prostě jim je líto, že na těch fotkách nejsou. Spíš je to opačně, jako bych řekl, jo. Ale občas potkáte samozřejmě nějakou takovou situaci, kdy... Spíš někoho z toho křoví vzadu. No, vždycky, vždycky. Takže, ale říkám, dneska někdo přijde, řekne, chce, tak já ten záběr smažu, nebo prostě já s ním nemám problém. Já prostě říkám, že žádná fotka na světě mi nestojí za to, abych si dělal s někým nějaký konflikt. Tady námluvy. No, prostě tam se najde fakt úplně všechno na těch akcích. Další moje zásada, která teda vychází v platnost, hlavně když dělám ty plesy, odcházím vždycky před půlnocí, nebo přesně údajem té půlnoci. Není mým cílem, dostáváme zase k tomu, ty lidi strapňovat. Není tím cílem, každý, když se dostane nálady, tak může vám zatancovat na stole, svítí mu oči, to nechci, prostě to umí každý. Jo? Naopak, na této fotce to bylo vidět. Mým cílem je, mě víc, mnohem víc baví ty momenty, kdy ještě je to takový, že lidi ještě nejsou... jo, ještě se stydějí, ještě ten ostych úvodní, to je to, co, jo, to, co mě baví mnohem víc. Tohle to je focení někdy v 10 večer, takže to, prostě ty lidi se umí bavit, to je celý. Jo. Koroptve, tam už vidíte tu tombolu, že jo, tak je to samozřejmě fotogenický, že jo, ty myslivecký plesy. Takže tam se vždycky odnášejí že jo, divočáky na ramenou a podobné věci. A zažívám tam spoustu komických situací, kdy ta tombola že jo, vyhrává snad každý druhý, oni si vždycky odnesou vždycky nějaké věci, které mají spojitosti s těma myslivcema. Takže spousta jídla, pití, různý kalendáře s najíma ženskýma a podobný. To se tam ty myslivci dají. A pak jsem tam zažil jednu reklamaci, kdy krátce před půlnocí tam přišel pán si stěžovat, že manželka vyzvedávala tombolu a že dostala špek. Kus špeku. Že to je chyba, protože na tom papírku, když ho otevřeli, bylo tento los vyhrává šperk. Nicméně údajně paní dali špek, takže to chtěl, jakoby nárokoval výměnu, jak se tam dohadoval asi půl hodiny, to bylo taky vtipný. A nebo za mnou přišel jeden z té kapely, tak tam hrajou tu zase živá kapela, že jo, a přišel za mnou a povídá, já už nevím přesně, jak to bylo, ale povídá, neviděl jsi takovýho toho, já hledám, jo, neviděl jsi Frantu? A pám, jakýho Frantu, já tady ty lidi neznám. No takovej, jak vypadá, takovej malej, tlustej, sympatický, a pám, těch je tady spousta. No opravdu, je to zábavný. Myslím si, že nechci poučovat, ale jedna z důležitých věcí, jak se s těma lidma opravdu sednout a jak se dostat na tu stejnou vlnu, je opravdu dokázat mít tu empatii, dokázat se naladit, jo. Nepovyšovat se, ale ani se nestydět. Prostě fakt, mě se někdy, někdo se mě občas ptá, jako že bych chtěl, já se to neberte, že se vytahuju, ale jako dělat tak živý, autentický momentky. A nějaký návod. Já ten návod neznám. Kdyby ho znal, tak budu dělat jenom dobrý věci. Což samozřejmě nedělám, spoustu věcí vyfotím a pak to smažu. Ale já jsem tak jednou nad tím třeba přemýšlel a takhle jsem si psal různý body, co si myslím, že je důležitý. A mně tam vyšlo asi 20 věcí, které prostě tak nějak v té kombinaci se musí sejít. Jo? Takový ty různý empatie, jo? Pohotovost, pokora. Strašně podle mě důležitý při focení tohohle toho žánru. A bylo tam toho hrozně moc. Rozhodnost. Je to v každém případě neskutečný adrenalín. Neskutečný adrenalín to focení. Jo? Kdy vidíte nějakou situaci, teď samozřejmě máte trošku strach, teď uvidíte tady hned, tady to je krásně, to je ta fotka, to je výčepní. Pan výčepní, člověk, kterého se každý bojí, ho tady úplně vidět, ale z toho jde strach, prostě ve očích. Dlouho jsem se jako bál ani zamířit tím objektivem, ale pak jsem se nakonec odvážil, pak už jsem ho radši nefotil, říkám, už ho mám. A teď loni jsme se takhle dali do řeči a on se viděl, ten soubor uspěl na Czech Press Photo taky a
A že se viděl na staroměstský radnici, jak to z toho měl roznou radost, tak hned jako byl rád a ještě mě představil manželce, která tam dělá kuchařku v té hospodě. A já jsem jenom zjistil, ten člověk je úplně v pohodě, že jsme si prostě, že jsem jenom měl zbytečný strach. Ale tak prostě to všechno k tomu patří. Prostě je to focení, pro mě je úžasná zábava a neskutečně mě to baví a naplňuje. Pravdou je, že na rozdíl od některých jiných fotografů, který neustále nosí krk na krku, foťák na krku, já tak nefunguju. Já funguju zásadně, já ho dneska ani sebou nemám, tak, že chodím fotit programově. Takže chodím na různé ty akce, chodím na ty různé odpoledne, taneční a podobně. Takže já si řeknu, tak Hanka, teď jdeš fotit. Jemu foťák, přepnu se do módu focení a fotím. Jo? Takže nejsem takový fotograf, který by chodil neustále s foťákem, byť bych mohl, mám lehký foťák, šlo by to, nedělám to. Jo? Nedělám to, chodím fotit programově. Když už něco, tak to cvaknu na mobil, ale jinak mobilem fotím velmi, velmi nerad. Prostě zase nemyslím, že ta fotka někoho uráží, maximálně anonymní, už ani já bych si dneska nespomněl, komu ta krásná prdelka patří. A zase myslím si, že to k tomu prostě patří. Vyloženě formanovský fotky. Ano. Panenko, jak tam, hodně lidí mi to říká, no, píše na Facebook nebo na Instagram. Ano. Tak. Ano, to mi taky hodně lidí myslí si, že kdy jsi to fotil, říkám, posledních 5 letech všechno. Že, myslím, že to je minulém století nebo něco. Je to nějaká kombinace těch, ano, je to tak, no. To taky, samozřejmě si podvědomě hledám ty témata. A bohužel už kdysi mi kdo si říkal, že byl dobrý, by viděl buď Ondříček, že byl kameraman, ten možná měl největší podíl na tom, jak ty filmy vypadaly. Ten umřel bohužel před nějakým rokem, dva a teď už ani forma, že? Takže nedělám si iluze, že by to někoho zajímalo, ale samozřejmě, že zpětná vazba by byla velmi příjemná a zajímavá. Tak, tady jedna z dalších výher, kterou si nese slečna. Snad je to dobře vidět na tom projektoru. Je to tam vidět. No a tady už je výhrad. Výhrad vložená, ale slečna, jak vidíte, vyhrála i dort. Myslím se, vítězoslavně. Tady, že jo, se musí sejít spousta věcí, prostě musí se sejít, že tam je za ní plný prostor. To je prostě neskutečný množství věcí, které se musí stát, aby ta fotka u mě prošla, když to řeknu, jo. Já jsem na sebe strašně přísný, já jsem, až bych řekl chorobně, perfekcionista, jo. I v práci, normálně ve všem, co dělám. Někdy to samozřejmě na úkor některých věcí, ale prostě jsem na sebe strašně moc přísnej. Někdy samozřejmě ten záběr je natolik silný, že když mám tam roste z hlavy kus trámu nebo nějaká strom, tak to je to dobrý, ale někde prostě to chce, takže si člověk počká, snaží se to vyfotit jinak líp, ale ještě k tomu, že aranžuju, víte, co jsem totiž zjistil? Že kdybych nakrásno chtěl aranžovat a neměl bych s tím problém, tak já bych stejně ty nejlepší záběry ani nevymyslel. Prostě nejlepší záběry vymyslí ten život. A prostě ani ty lidi netušejí, co se tam nakonec vyskytne za situaci. Pak jsou překvapení, když třeba tu fotku vidí. To jsem já, to se tam přihodil. Vidíte, že je to docela výdělečný, ta tombola. No, a tady už je potom jedna závěrečná fotografie, která je dělaná za 5 minut 12, kdy jsem potom teda opustil ten parket. Opustil jsem ho a jel domů. Ne proto, že by mě manželka doma hlídala, v kolik přijedu, a mimochodem, když se to natáčí, tak to musím tady zmínit. Mám úžasnou ženu, mám úžasný rodinu, mám úžasný rodiče, mávám, musím posílám. A to fakt není kliše, tohleto, ne každému se to poštěstí, ne každý chlap si to přizná a někdo si to třeba trošku nalhává. A já jsem se teda musel, prostě jsem se, osud takový, že jsem bohužel kazím průměr republice a ženil jsem se po druhé v mém životě, ale stálo to za to a dneska jsem neskutečně šťastný a mám nádhernou rok a půl, skoro než rok a 4 měsíce starou holčičku, Sofinku, takže i to mě neskutečně obohacuje. Ale chci říct, proč o tom mluvím. Když máte úžasnou ženu, která vás podporuje, která vám fandí, tak prostě je to strašně důležitý pro to naladění se. Jo. Prostě nekoukáte na hodinky, nejste nervózní, jste uvolněni, jdete fotit, máte čistou hlavu. Je to strašně důležitý, aby se všechny ty věci prostě sešly, aby jste byl v takovém tom správném rozpoložení. Takže ta rodina je pro mě taky jeden z velice důležitých
faktorů. Pak tady máme relativně nový soubor, který jsem začal dělat loni, kdy mě to bylo na objednávku, jak jste se proeptali, nebo na objednávku mě oslovili z jednoho pražského polo klubu. Polo to jsou takový ty, co na koních, takový ten trošku snobský sport, nebo aspoň se tak na něj lidi dívají. Tak abych nafotil nějaký tréninky, nějaký zápasy, jak jsem říkal, to je pro mě úplný novum, ale tak je to atypický tady v Čechách, pomalu jste to nikdo možná v životě ani neviděl hrát na živo, tak o to mě to víc zajímalo, jak to tady vypadá, tak jsem začal fotit i polo, odehrává se to zase v Chuchli, kde mají pronajatý stáje, takže jsem udělal pár záběrů tady z toho těch... Je to životní styl, opravdu to není jenom o tom hrát nějaký zápas, nějaký turnaje, je to o tom starat se o ty koně, leštit boty, prostě to se nikdo si nedovolí z těch lidí, většinou to jsou majitelé nějakých firm, prostě lidi majetní, protože mít koně, několik konňů, mít auta, všechno, který tomu můžete převážet, jezdit na ty, to není levná záležitost, takže jsou to lidi, kteří prostě si to můžou dovolit samozřejmě, ale vyleštěný boty, to je naprostý základ, takže proto jsem to vyfotil, protože mi to přišlo důležitý. No a tady už začíná jeden z těch turnajů, mimochodem teď se chystáme další. A moc se na ně těším. Ano, je to snobská záležitost do určitý míry, když se snažím i ty momenty, aby se tam nějakým způsobem odrážely. Taky se mi lidi občas ptají, jestli si tam nějak Photoshopem dodávám ty mraky, nebo ty mračná. Nedodávám samozřejmě. To je další věc, kterou bych nikdy neudělal. Takže ani aranžování, ani manipulace, to je to poslední. Navíc na WordPress foto mimochodem by vás vyřadili, tam když vyretušujete tečku, fakt tečku, zrnko na šachovnici nebo cokoliv, tak jdete, tak jste vyřazený. No, tam měli problémy s tím, že? No, takže oni to udělali řez, radikální. Jako no. běžná retuš. Jako naprosto nepřijatelný. Dřív to bylo tolerovaný, teď poslední 3 roky by to lidi zneužívali, prostě ano, jsou mezi náma takový lidi, tak řekli, a jak budeme rozlišovat, co je, co není, tak řekli, žádná. Takže když se dostanete do toho, jakýho před posledního kola, tak od vás tějí ravy, soubory, jo, a pak mají dva forenzní analytiky, který sedějí, nedělá nic jiného, než porovnávají ty fotky JPEGy nebo TIFFy s těma ravama a jak tam najdou nějakou, tak po vás tějí vysvětlení. A když vás vyřadějí, myslím, že dvakrát, tak potom máte na 5 let zákaz současnit té soutěže. Takže to je tak, je to tak a je to v zásadě dobře. A já bych tady někde retušoval tečku a pak si za rok vzpomínal, jestli jsem tam retušoval nebo ne, tak radši už neretušuju vůbec nic. A ty fotky prostě ještě, jsou tak, jak jsem říkal. A ta úprava, tady, když jsi to narazil, tak úprava ty fotografie, samozřejmě pro ten WordPress foto, ale i pro jako tu běžnou, má kontrast. To, co uděláš v komoře. V komoře. Já dělám na digitálně. Jasně, ale jako ten princip je ten to, princip co uděláš v komoře, smavit oblohu. Trošku ten kontrast, ale zase, nechci to přehánět. Párkrát jsem zjistil, že jsme to přehnali, tak jsem to udělal znova. Protože prostě ono pak je to vidět, pak je to takový moc, pak je to spíš obraz. Takže opravdu, vím, že spousta lidí má rádi ty kontrastní věci, já to nemám rád. Tohle je taková. Tady zrovna, prostě chci říct jedním dechem, zrovna mi vždycky hrálo do not, to je krátce před bouškou, jo? Tam prostě fakt, je to neskutečný, a když jdu letecký den, tak zrovna se honí mračná, pak leje, takže mě to nahraje, jo? Takže to není tak, že by tam nebyly téměř mraky vidět a já bych je tam nějak vyhonil, jo? Nebo tak to není. Tady je velmi, velmi temperamentní rozhodčí. Odzvonil začátek zápasu a tady už je zápas v plném proudu. Taky tam musím dát nějakou akci. No ale jak vidíte, ty koně jsou neskutečně moudrý, rozumný, úplně jiný, než člověk normálně zná takhle z těch dostihů a podobně. A jak vidíte, tak je to tak baví, že ani pak nechtějí dostájí zase na zpátek. Baví je nejenom ta hra, ale baví je i sprchování. Jak je vidět té fotografie. No a tady ještě jeden potom takový závěrečný záběr, který z nějakého důvodu mám rád. Prostě přijde takový kovboj po nějaký texaský dálnici, tam, jak tam svítí ty světla. Prostě tak nějak ta fotka mě pořád ještě baví. No, ještě tady mám myslím, že dva soubory, které rychle prolítneme. První je takový zajímavý, to je jeden z mála, který nefotím dlouhodobě, protože to ani nešlo. To je první svatý přijímání, který jsem fotil u jedné konkrétní rodiny. A to je prostě jednodenní záležitost. Já jsem oni chtěli fotky a já jsem jim chtěl udělat takový nějaký příběh toho jednoho dne. Takže jsem to nafotil a udělal jsem jim, dá se říct víc, ale udělal jsem takový příběh 10 fotografií. Snažil jsem se celý ten den, který považuji takovou první
zkoušku dospělosti toho chlapce, 7letýho nebo 8letýho, tak to nějak v těch fotografiích v tom příběhu reflektovat. Takže jsem první fotku jsem udělal symbolicky, kdy ještě chlapec se mazlí s pešovým zvířátkem na posteli a ráno vstává, začíná jeho velký den a pak už jsem mapoval takový ty významný milníky v tom jednom dnu. Hej, taky mě skutečně baví ten, mám jít dovnitř, mám tam vstoupit, nemám tam vstoupit, tohle to je místní blázen, ale jako legitimní, jo? Nebo regulérní. On je hodně hodnej. Zapozoval, že jsem ani nechtěl, takže to bylo fakt super. Mám tady zase podobný gesto, jako bylo u těch šachů. To bylo velmi dojemné. No a jak to začalo takovým tím dětským, takovou, že ten reflektování toho dětství, tak to končí. Dospěláky a jejich první v uvozovkách symbolickou cigaretou, která ve skutečnosti je slanou tyčinkou, jak jistě všichni dobře vidíte, ale pro jistotu by náhodou to nebylo vidět. Tak. Aspoň teda veřejně to jsou ty slaný tyčinky, jak co potom někde dopřávají někde vedle na zahradě, to já už nevím. Tak, takže to bylo toto. No a pak tady mám ještě jeden soubor, asi úplně nejčerstvější, který dělám taky jako rok. To je vlastně soubor pohřební služba, který jsem nazval. Kdy se snažím zase dlouhodoběji fotografovat prostředí pohřbů, ale zase, aby to nebyly v úsovkách jenom ty pohřby, nebo tak se snažím tomu dát další rozměr a fotím jednu konkrétní pohřební službu. Konkrétně je to rodinná firma doslova, tady toho pána, to je taťka, který má pohřební službu mnoho let a má syna. A ten samozřejmě tam takový příběhy, které se tam zatím odehrávají, že syn všechno ví nejlíp, jak se má dělat, tatínek zase taky ví všechno nejlíp, takže se jo, na pozadí těch velmi smutných situací se samozřejmě odehrávají takový často velmi jak to říct, teď možná hořkokyselý, hořkosladký příběhy. Tadyhle těch dvou jsou to úžasný lidi, neskutečně se s nima cítím hezky, jestli to můžu říct v tomto kontextu a baví mě v tom prostředí fotografovat a vůbec to setkání s tou smrtí je pro mě nějakým způsobem obohacující. Není mi 15, není mi 20, takže samozřejmě už jakoby smrt je něco, co občas mi probleskne hlavou. Znáte to, že jo? Když prostě jste v tom věku těch 47 let, nebo kolik mi bude, 46, tak už prostě umírají herci třeba, který hráli v těch filmech, co máme nejradši, že to 80. léta, že už všechno postupně schází. Rodiče taky nejsou nejmladší už, tak si člověk váží každýho dne, který s nima může strávit. Já taky jsem ve 40, ještě než jsem začal fotit, tak jsem prodělal takovou nějakou nemoc, kdy byl podezření na nádor, který se nakonec nepotvrdil. Nicméně těch 14 dní toho čekání na výsledky těch histologických testů vám docela to člověka jako teda docela zamává. Tak jsem tak jako bilancoval, říkal jsem si, kdyby se náhodou přihodilo, tak co tady po mně zůstane. Já jsem byl tou dobou právě zrovna nějak rozváděný, takže to bylo takový divný období. Nicméně mám ještě 20letýho úžasného syna, tak samozřejmě je to super, ale ještě by tady za mnou něco mělo zůstat víc než jenom toto a přece jenom ten IT obor vás úplně naplňuje. To jsou prostě takové věci. Jo. Chcete něco víc, chcete prostě něco s nějakým hlubším smyslem, tak jsem začal, taky byl to jeden z faktorů, proč jsem začal fotit. Jo. Takže ta smrt i pro mě má tenhle ten pohled, takže je tam těch momentů víc. A zrovna Česká republika si myslím, a nejenom Česká republika, ale vůbec poslední dobou smrt, a no to je o tom mluvil Robert Kiss, já jsem si poslechnul tu prezentaci, protože mě to zajímalo, jak se na to dívá on. Já jsem si i přečetl diplomový práce studentů na tyhle témata, je to velmi zajímavý téma a zrovna v Čechách, a nejenom v Čechách, je to samozřejmě téma, za který se lidi stydí, je to nemoderní, že jo, dneska prostě
nikdo nerad se dívá na to stáří, všichni jenom si chtějí užívat zážitky do poslední chvíle, vytěsňují ty věci. Myslím si, že to je velmi, velmi špatně. Ty lidi se s tím potom velmi špatně vyrovnávají. Takže opravdu chtěl jsem možná trošku i přispět k té diskuzi, která se potom na toto téma odehrává. Vidíte, že nové zakázky přicházejí nečekaně ve dne v noci, takže to bylo vidět i tady na tomto momentu. A ještě si všimněte jedné věci, že ač to nebylo úplně plánované, takže jsem potom vybíral, potom zhruba roce focení, teď ty fotky zveřejním, tak najednou jsem zjistil fascinující nebo zajímavou věc, že na žádný z nich nejsou prakticky až na maximální výjimky nebo štíci, nejsou tam ani pozůstalí. To nebyl úplný záměr, byť samozřejmě to ideální, ale prostě to tak dopadlo. Jo, já mám mnohem radši fotky, kde to není a přitom to tam je. Jo, jedna z těch záběrů, kterou mám hrozně rád, je tenhle ten záběr. Je to jedna z fotek, kterým jsem dokonce se rozbrečel. Bylo to takový období, jsem to vyfotil, když jsem krátce poté, když se mi narodila dcera. Tak samozřejmě to má člověk, i chlap má to všechno tak nějak jinak, tu chemii v sobě, takže do dneška mě ta fotka samozřejmě bere, ale tehdy, když jsem se díval na ty, tak mě několikrát rozplakala a přišla mi ta fotka hrozně silná. Opět je nearanžovaná, to jako opravdu mohl bych vzít poty a postavit je tam, ale to bych, jak jsem říkal, šel jednoznačně proti veškerým svým zásadám. Prostě se tak stalo a tohle to je fotka, která takhle to tak dopadlo. Možná vysvětlím tady ten jeden z těch pomocníků, který pomáhá. Potom, když pozůstalí odejdou, rozloučí se, tak vlastně zahazuje ten hrob a samozřejmě oni při tom obřadu jsou v černých šatech, botech a on se potom převlík, že aby se neušpinil a ty boty odložil na to místo. Takže mě to třeba v návaznosti na tuhle tu fotku přišlo prostě sem. Samozřejmě to potom další věc, když sestavujete ty příběhy, tak je neskutečně těžký a hrozně důležitý to správně sestavit. Jo? A to je asi nejtěžší vůbec na té dokumentární fotce. Můžete udělat desítky dobrých fotek, ale pak udělat jeden silný příběh je kumšt. A i proto se rád na ty fotky dívám dlouhodobě. No, to je zase moment, který byl zajímavý. To je zase mžik, prostě, který nastal. Asi už se nedá vyfotit znova. No, to taky mám rád, tady zase mi pomohl déšť. Vlastně, to je vlastně průhled z okna, jsem seděl vedle toho majitele té pohřební služby a vlastně fotil jsem skrz to okno. Zase mi nahrály trošku i podmínky venkovní. Dokonce jsem už zažil i defekt, jak někdo komentoval na Facebooku tu fotku, což taky někdy je zajímavý, že ty lidi mají kolikrát zajímavý pohled, tak tady mi dokumentoval, že duše odchází. Já mám to štěstí, že na Facebooku mám samý fajn lidi, nebo teda ty, kteří se k tomu vyjadřujou, což na Facebooku není vždycky pravidlem, ale já tím, že opravdu se snažím absolutně neprezentovat soukromí, protože mi to nenaplňovalo, naopak. Tak tam prezentujem ty fotografie, tak samozřejmě se to tak vykrystalizovalo. To mám lidi, kteří zajímají fotky, kteří nezajímají moje soukromí, koho by taky zajímalo, ale kteří zajímají ty fotky, takže díky bohu. A kolikrát jsou tam velmi zajímavý úhly pohledu a taky děkuju za to těm lidem, kteří mi tu zpětnou vazbu dávají. No, pokud namítáte, že v kostele se nekouří, takže tak je to pravda, ale toto je elektronická cigareta, tak to by snad mohlo být polehčující okolností. No a na závěr jsem si tady nechal ještě jednu fotografii, takovou solitérní fotografii. V svatby programově úplně nefotím. Samozřejmě někdo přijde, že chce udělat svatbu, tak jako pokud mi je sympatický a pokud mu nebude vadit, že budu fotit tímhle tím reportážním způsobem a neutrhne mi hlavu, když prošvihnu nějaký důležitý moment, tak s tím nemám problém. Takže tohle je svatba. Takový jeden z prvních záběrů, kterou jsem tehdy, když jsem si vzal. To bylo snad půl roku, co jsem fotil, to je stará fotka, asi 5 let, takže to je tohle. No, tak to jsem tak letem se tam prolítnul, takový ty fotky, které si asi nejvíc cením za těch 5 let. Teď samozřejmě budu hrozně rád, že se ještě budete ptát, protože jsem vždycky rád, když se lidi ptají, protože máte pocit, že vás to aspoň trošku zajímá. Takže určitě se ptejte, já mezi tím tady vysvítím
vysvítím ještě kontakt na mě, kdybyste chtěli sledovat, tak jsem samozřejmě na Facebooku, na Instagramu, na Facebooku mám dvě stránky, jednu jako stránku a pak profil, tam dávám všechny věci, různé pozvánky na výstavy a podobně, tak tam opravdu jsou aktuální věci, web je spíš statický, tam mám spíš jenom ty fotky, tohle je webová stránka, na Facebooku mě jde ten má pod mým jménem a pak tady ještě na mě když tak kontakt. Nicméně ptejte se, já věřím, že ještě nějakou otázku, něco, co jsem tady nezmínil, byste mohli mít, třeba, co by vás mohlo zajímat. Ano? Já se zeptám, já se omlouvám, nevím, tak taky ne. Váš otec fotil podobné téma? Můj otec fotí přes 40 let, vím přesně jak dlouho, fotí 46 let. On začal fotit víceméně, když jsem se já narodil. Což dedukuju, takže jsem byl asi hodně zlobivý dítě, protože místo, aby byl doma, tak chodil fotit. Taky dělá černobílej dokument, ale on dělá jakoby, ne, teď tak těžký jako tak nějak to kategorizovat, ale spíš sociální. Jo, dělá hodně dělá tak koudelka třeba. No, tak ano, no, ale tak koudelka to je taky humanisticky. Ano, je to podobný. Prostě je to tenhle ten žánr, ale každý si jdeme svojí cestou. Já se spíš víc zaměřuju na ty lidi. On taky samozřejmě, ale dělal to trošku pozdálí. Ale těžko říct, těžko srovnávat, hlavně proč srovnávat. Že každý si jistě najde svého příznivce. Tátu mám samozřejmě rád, nejenom jako tátu, ale jako fotografa. Na druhou stranu možná by tady mělo zaznět to, možná to inspirace doufám i pro vás, že tím, jak jsem do toho vpadnul, jak jsem si prostě v těch 40 koupil ten foťák a začal jsem hned fotit a nestačil jsem se nějak seznamovat, podobně jako vy, prostě nestačil jsem se číst nějaký fotografický příručky, nešel ani školu jsem nedělal, studoval jsem ekonomii tou dobou, že jsem si říkal, to je univerzální škola. Neříkám, že mě to nemrzí, že jsem nestudoval nějakou takovou uměleckou školu, ale tím, že jsem do toho takhle vpadnul a začal jsem hned prostě pokus omyl fotit, tak jsem si vlastně jakoby vybudoval svůj nějaký, doufám, vlastní rukopis. Jo? Mám různý vyprávění takhle z jiných fotografů, asi ani nebudu jmenovat, není potřeba, mi říkali, že se snažili někoho napodobovat, takže se snažili dělat jako Tonda Kratochvíl třeba, snažili se dělat jako Koudelka, jako já nevím, třeba jako mu táta nebo někdo, nebo tamhle zahraniční různý známý fotografové. No ale pak najednou ty lidi dobrý a pak najednou zjistějí, že to nejsou oni. Jo? Takže já vždycky říkám, a už mi říkal táta tehdy před těmi 5 lety, když jsem se optal, tak jak mám, co mám fotit, a on říkal, hele, nový téma nehledej, nenajdeš. Dneska už, jo, dneska vznikají 2 miliardy fotek denně. Prostě dneska není možný najít. Pokud nebudete totální uchyl dělat nějakou blbost, uchylárnu, tak prostě nena, a proč? Dělej to, co tě prostě nějakým způsobem zajímá, co tě vtáhne do toho děje a dělej to hlavně po svém. Já jsem naprosto o tom přesvědčený, to je ta správná volba, protože i říkám, kdybychom na tom parketu tady mezi těma seniorama, nebo tady mezi těma šachistama, kdyby nás tam běhalo 10 fotografů, tak každý to udělá jinak, protože do toho obtiskne kus já. Já vždycky říkám, že 5% je ten foťák, co máte, proto ty diskuze je lepší Canon, nikom mě to vůbec nezajímá. Já mám Fuji, protože se mi líbil a taky jsou bezpředmětný, protože samozřejmě nesmíte mít nějaký krám, ale aspoň trošku kvalitní foťák, ale pak je to o tom prostě mít to sedíčko, fotit tím sedíčkem. A tím se držím a nesnažím se nad tím ani moc přemýšlet, moc filozofovat, moc studovat, doháním si ty mezery, čtu si o dalších fotografech, mám hlavně rád český fotografy, kteří dělají podobné věci třeba jako já, ty klasiky, že jo, ale není to tak, že bych se snažil nějak si to moc, snažím se furt si to dělat prostě po svém. A to se mi vyplácí. Jednu otázku. Neberte to osobně, ty fotky jsou nádherné. No. Ale umíte si představit, že máte ve foťáku kinofilm z 36 fotkách. To jsme taky už často řešili. Jste na takovýhle akci, máte u sebe 2-3 filmy. Neumím si to úplně představit. A děláte takovýhle fotky. Tak určitě by mi to stálo. Určitě by mi to stálo mnohem víc peněz. Přehazoval bych neustále filmy. Přiznám se, když děláte digitálem, tak vás to naučí úplně jiný styl focení. To už jsem kolikrát řešil taky. Tohle z toho, že si mám takový pokus a že si nedovolím vyfotit víc než 30 záběrů, jak to dopadne. Ono to má spoustu výhod, nutí vás to samozřejmě
přemýšlet víc nad tím a tak dále. Na druhou stranu, když už máte ten digitál, tak prostě fakt vás to nestojí ani o halíř víc, když těch momentů uděláte víc. A za prvý, opravdu vy nevidíte v tu chvíli, jestli někdo nějak mrknul, nějak něco prostě, ale na druhou stranu je pravda, že z 99% vždycky je nejlepší první záběr. Vždycky je nejlepší první záběr. Ať už je to tím, že ten člověk vás třeba periferním viděním zavnímá, takže už prostě to pak není tak přirozený. Takže ano, jako představit si to umím, ale určitě by to nebylo vůbec jednoduchý, protože jsem odchován na tom digitálu. Takže, ale zase říkám, pro mě foťák nástroj, jsou to dlouhé diskuze, jako už se lidi hádají, je lepší LPčko nebo CDčko. Já taky mám pocit, že LPčko zní líp. Takže taky mě občas mezi, že třeba nedělám tu klasiku, ale na dlouhou si řeknu, Hanke, jako, nevím to čert, prostě, jo. Prostě dělám na digitál a asi už u toho zůstane. No, převádím to všechno do té černobílé. Z toho důvodu, abych to úplně nerozmělňoval, tak jsem sem nedával ty úvodní garáže a cirkus, což byly barevné věci. Ale tak nějak podvědomně si hledám témata, kterým ta černobílá sluší. Ať je to šachy, černobílá šachovnice, smrt, pohřební služba, stáří, taneční zábavy seniorů. Jeptišky. Jo, samozřejmě vždycky se najde jedna, dvě fotky z toho souboru, které jsou lepší v barvě. Takže potom vůbec váhám, jestli to mám cenu publikovat v té černobílé, anebo to můžu někdy pak publikovat třeba barevně, jo? Ale zatím a je to takový klišé, taky říká se to všude a je to pravda. Že prostě, když děláte ty emoce, když fotíte ty, zvláště ten dokument, ten humanistický dokument, jak to mám nazývat, tak fakt je ta barva většinou strašně moc. A já potřebuji fokusaci těch lidí, nebo já chci, aby se fokusoval na to, co je fakt důležitý. Jo? Takže černobílý filmy, že se říká, že snad, co to bylo, Pyšná princezna, že si spousta lidí myslí, že to byl černobílý film a on je barevný. Ale prostě, že v té době máte to tak zafixovaný, protože to vůbec nevnímáte. Ještě jsem kdysi byl, jsem pozoroval nějakou diskuzi právě v nějakém domovu pro seniorů, kde dělají různý akce, jak tam byl nějaký člověk, který se živí těma, kreslí ty, no, jak se to, komiksy, jo, a právě to bylo taky hrozně zajímavý a říkal těm lidem tam, víte, proč jsou tak oblíbený komiksy? Jakoby ještě oblíbenější mezi lidma třeba, než jsou jako filmy nebo tak, protože vlastně je to podobně jako u té fotografie, že vlastně vy, když vidíte třeba nějaký hrozně zajímavý film, tak stejně potom, když si na něj zapomínáte třeba po mnoho let, tak vám tam zůstanou uložený v té hlavě určitý momenty, určitý záběry. Jo? Vy si pak asociujete s tím záběrem ten zbytek toho filmu. Takže opravdu pro mě, jako hudbu, když poslouchám, já mám radši hudbu, jenom hudbu, ne koncert, jako video, jo? Protože už, pro mě je to už moc popisný. Takže tak jako mám rád tu fantazii, která je zatím, tak mám radši fotky, než prostě jako film. Ale tohle to nechci, aby tady jsme zabředávali do nějakých dogmat. Prostě. Všechno má svoje, takže sympatický člověk, který se jmenuje Haneke, režisér, Michal Haneke, kolika, když si dáte na Google, tak vidíte, vygooglujete jeho. A on dělá filmy, který mi jsou blízký a který vypadají podobně trošku. Takže je to docela vtipný, i ten člověk jako je mi trošku podobný, možná kde vypadá, až mě bude 80 nebo kolik je mu. Tak je to vtipný, jak jsou prostě někdy ty jména, jak je to takový prostě všechno v tom světě. Víte, náhody, nenáhody. Pak ještě je Hanka. Hanka, no. Všechno teda na ten krátký objektiv. Všechno na to, fakticky všechno to dělám na ten krátký objektiv. Zkoušel jsem i, Fuji mi nabízelo, že mi dají prostě zadarmo foťák, nějaký ten nejmodernější. Zkoušel jsem i větší, ale v tu chvíli jsem byl úplně rozhozený. Prostě najednou ten foťák byl těžký, já jsem prostě byl úplně, já jsem s ním tak žitej. Je to, pozor, je to Fuji, kterým dělám, to je úplně první nejstarší model, 5 let starý, Fuji X100, bez nějakého, pak byly ještě asi 3 nové generace, X100, SF nebo kolik, furt je jakoby z nich jako nejhorší asi, protože má slabý autofokus a tak dále, někdy je pomalej, ale to je úplně jedno. Já jsem se s ním tak zžil, že občas si zanadáváme trošku, a mu, jako, když mi občas zkazí nějaký záběr, tak, jako, tak už ode mě vyslechnul různé věci. Každý chybíšek jsem nesměl moc nadávat, že jo, tam to nebylo vhodný. Ale máme se rádi, a já přece on tolik pěkných fotek mi dal, já ho přece nevyhodím, protože tady nějaký silný marketing, který propaguje nový modely. Takže opravdu, čím jsem starší, tím víc cením
mám úctu ke stáří a mám úctu k těm věcem, takže dokud se mi nerozbije, tak s ním budu fotit dál. A naschvál, že budu. Na tom WordPress Photo, tenkrát všichni z něj divili, všichni Canony, Nikony, jenom tři jsme tam byli, co měli fotky dělané na Fuji. A já byl úplně s nejstarším, všichni měli Fuji nějaký novější. Říkal, naschvál, budu dělat tímhletím dinosaurem. Takže fakt to o té technice není a ty lidi furt melou o té technice, to máte jako tlustý lidi chtějí zhubnout a furt, já nesmím jíst. Jo, všichni nevědí, že musí jíst o to víc, jo, ale výběrový jídlo. Takže furt lidi dělají stejné chyby a já se jim to snažím trošku rozmlouvat. A zeptám se, koukujete na tu 28 zásadně, nebo máte víc? Nemám jenom tenhle ten jeden foťák prostě. Jako to není výměný, jo? To je ještě s pevným, to je ještě navíc s pevným. To jsem taky právě zvažoval, že bych šel na to X Pro, který má ty výměny. Stejně bych se skončil ve tohohle toho, to je blbost. Já si myslím, že u těch automatů je to úplná blbost. Je to úplná blbost. Těch, no. To už pak, jako, pak už můžeme mít rovnou zrcadlovku. No. Když od tý půlnoci odcházíte z té zábavy, ano. Kolik máte hotových snímků? Tak jsou to stovky, jednotky stovek, bych lhal. Kolega už tady není, lhal bych řekl, že jsem udělal 20 fotek. Prostě vás pohltí tak ta atmosféra, že samozřejmě čím jsem, čím fotím díl, zkušenější, děkuju, tak už nefotím každou blbost. V začátku jsem si myslel jako mistr světa, že jo, že to je všechno dobrý prd. A není. A takže už prostě už si vybírám, už prostě kolikrát stojím dlouho, ale pak jsou momenty, kdy fotíte spoustu fotek během chvilky, takže to se tak různě stane, ale ano, je jich víc, protože samozřejmě ten záběr, když už jsem tam, tak fotím víckrát, to je jednoznačně, proč bych šel sám proti sobě a pak vyberu, pak je to docela náročný samozřejmě, ale ono to většinou na vás hned prostě vykoukne ten správný záběr, jo, takže a tomu ještě dávám ten půlroční, roční odstup, takže tam potom. A jsou to RAVové fotky? No, fotím vždycky JPEG plus RAV. Abych rovnou viděl ten náhled, určitě všechno. Dneska prostě ty média, ty karty, to je dneska tak levný v uvozovkách, že vám jedna 32 GB karta vystačí nějakých 1000 záběrů, takže opravdu není menší důvod fotit jinak. Když bude fotka mázlá, no, a budete tam mít tu emoci, tak ji necháte. Tak ji tam nechám, no. Pokud ne, jo, někdy tam, někdy to mázlí sluší ty fotce, jo, to tak prostě musíte vycejtit, jo, to prostě, anebo jak jsem říkal, že tam někde něco, prostě musíte jakoby cejtit, no, to prostě, musíte vycejtit, no. Já se tady taky, ne, téměř zásadně ne, to je docela zajímavý, můj táta si nefotil nikdy moc na výšku, vždycky říkal, že, nebo říká, že je to přirozenější, protože to vlastně odpovídá očím, jo? Nekoukáte takhle, že jo? Ale samozřejmě někdy jednou, dvakrát jsem udělal na výšku, to ani jinak nešlo třeba, ale vůbec, prostě ne. Takže na výšku, když už něco, ne, nedělám na výšku. Vůbec prostě, mám vidění, prostě zažitý tohleto vidění, fotím na šířku. Takže klasický portrét, vlastně, portrét. Ne, pan no, vidíte, ani to neumím nazvat. Nožička, který celý život dělal kameramana a díval se na široko, tak fotil zásadně. Na výšku, aby si no, ale tak to je úžasný. No, no, ani mě tam třeba zatím úplně třeba ten čtverec nepřirostl k srdci, protože to je zase složitý, musíte, je to úplně jiný způsob k vidění. Ne, prostě jsem si navek na tohle ten klasický formát 3.2 a prostě ten jedu. A říkám, nechci, aby mě něco rozptylovalo, jakmile musím přemýšlet nad něčím víc, než jenom nad tím, co vidím, tak je to špatný. Tak už prostě to potom je znát. A taky máte dny, kdy prostě se nepodaří nic moc, ale musím říct, že prostě většinou se mi stane, že když třeba dělám ten pilný filtr a fotím třeba hodinu, tak mi to vychází zhruba co 3-4 minuty, to je jedna fotka, kterou jsem ochotný dát do toho dalšího kola. Jo? Takže většinou tam ty záběry padají. Jo? Takže většinou je z čeho vybírat. No, ale potom to samozřejmě ořežu a snažím se v tom jednom souboru, aby těch fotek nebylo víc než třeba dlouhodobě třeba těch 50. Jo, aby třeba z toho pak časem byla nějaká hezká útlá knížka, ale ne, abych prostě zavalil, jak už jsem říkal, lidi tady stovkama fotek a pak už by vás to prostě nudilo. Jako,
Přijdete rovnou s těma stovkama fotek a vyselektujete to hnedka v druhý den. O čemu se těším, že jo? No, tak právě si třeba říkám, není tam něco mází, co by nemělo být. Těším se na to, jsou to moje děti, že? Takže jako fakt jako umožním ten příchod na svět co nejdřív. Jako. Jasně, ale jestli prostě natvrdo vyřadíte, vymažete, co prostě... No, tak jako většinou, pak se k tomu třeba teď už má smysl po těch 5 letech se k něčemu vracet. Kolikrát třeba v těch prvních letech jsem měl nějaký, že jsem přehlídnul věci, které nebyly úplně špatné, ale ty nejlepší fotky prostě poznáte hned. Tohle to prostě vyberete hned. A naopak jsem čím dál tím přísnější, takže vybírám čím míň a míň a míň a tak, takže... To, co teda neprojde ani ten uši, je teda nekompromisně pryč? To, co, no, ale pryč znamená, vypálím na DVD, takže doma prostě mám ještě plnou DVD, nebo dám to na archivu, všechno je, mažu jenom totálně, protože si pak říkám, pak tam bude někdo, kdo, že jo, něco se stane, vlastně. Pak se stane něco, že někdo bude chtít nějakou fotku, kde něco. Jo. Hrozně nedá, jako samozřejmě, jako posílám pak někomu desítky, stovky, ale zase jim to slíbím. Když jdu, třeba ty myslivci po mně chtěli fotky, já jim samozřejmě hrozně rád, ale je to po mně vždycky hrozně náročný, že jo, prostě dát někomu. Potom třeba 200 fotek tu ani nedávám, dám třeba 50 a už mám problém. Jo. Jako prostě, jako pro ně je to fajn, pro ně to dokumentuje tu akci, ale pro mě je to hrozně málo. Já vždycky potřebuji prostě, aby prostě hýčkám si to prostě. Jo. Dělám si vztah k těm fotkám. Od začátku. Jo. Mě by zajímalo o těch seniorů, že ty fotografie jsou také veselé. Oni si že jsou tam i smutné příběhy, tak či to potom je poznat na těch zábavách? Tak samozřejmě to vím já, protože vím, že ty lidi prostě pak se něco přihodilo nebo cohle. Ono samozřejmě spoustu smutných věcí se odehrává třeba i přede mnou, ale nefotím. Třeba se stane, že občas oni ty parkety jsou naleštěný, takže někdo uklouzne. Naštěstí se to nestává často a v tu chvíli odkládám fotoaparát a jdu pomoct. Teď zrovna se mi stalo u jedno focení jiného tématu, to zatím nebudu prozrazovat, tím nechám pro sebe, ale taky takový nepříjemný pád, zase okamžitě odkládám. Prostě jako můj cíl není dělat wow záběry, můj cíl je dělat silný záběry, které budou, jakoby, jo, v tom je rozdíl. Tak jako dnes nějakdo moudrej, jsem si někdo přečet teď nedávno, že řekl takovou větu, že dnešní společnost od diskuze se zvrhává ke žvanění a hlavně od prožitků k zážitkům. On je stejně jako rozdíl mezi zážitkem a prožitkem, tak já mám rozdíl mezi tím udělat nějaký wow záběr, který se mi strašně rychle okouká, a záběr, který zraje. Spousta soutěží, když to prvoplánový člověk nedělá kvůli těm soutěžím, tak na to člověk kouká a bohužel spousta těch soutěží se dostává do tohohle módu, že prostě jakoby vy tu fotku vidíte, to jsou neskutečné věci, co tam je. Ale pak se na to podíváte po třetí, po čtvrtý, už nemůžete ani vidět. Skoro, bych řekl. A to mě úplně nenaplňuje. No, takže se snažím jít tou cestou něčeho, co snad doufejme, bude mít nějakou dlouhodobější, trvalejší hodnotu. No, snad. No. Jak se ti dostala ta fotka toho výlepu plakátu? Tady kolega. Poslal pozvánku, že on byl v Liberci, že už nějakou pondělka, tak mi poslala, tak mi potěšil, že se na mě takhle vzpomněl. Mě to teda taky potěšilo. Tak jsem si říkal, že to tam dám jako připomínku. No. Hezký. Děláte reklamu dobrou, tak to je fajn. To je hezký. No. Tak kolegovi děkuju, protože to potěšilo i mě teda. Jo, tak mimochodem tady jsem moc rád, že dorazil Mirek Čejka, možná znáte, jeden taky z velmi významných českých fotografů z té éry toho mýho tatínka, který má nádherné fotky. Zrovna jsem si s ním jednu fotku vyměňoval, takže jsme se nedávno poznali osobně teprve. Já jsem hrozně rád, že je tady a fotky mám rád. A jednou už jsme seděli asi 2 hodiny a zjistil jsem, že je to úžasný i chlap a člověk, takže jsem hrozně rád, že jsem ho poznal. Takže. A zase je to vidět na těch jeho fotkách, takže mrkněte na jeho fotky. Moc doporučuju. No a skvělé náhody vlastně v životě. Ale jak vždycky říkám, všechno je tak, jak má být. Prostě, jo. Člověk občas se dostane do takové situace, že vám něco zraní, přijde vám to smutný, strašný, chce se vám brečet a pak zjistíte, že časem, že to tak všechno má být. Jako, jo. Někdy to třeba zjistíte až za 5 minut 12. No. Takže to je takový zajímavý. Co vás ještě zajímá? On se snažil říct, tak nějak už na co se lidi ptají, takže to vás asi zajímá nejvíc, ale určitě ty se. Já nemám problém fakt vám říct cokoliv,
Jo. Mrzí mě trošku, když jsem začínal fotit před 5 lety, jak jsem si myslel, že fotografové, že jsme všichni jedna parta, že si ty vydělám, ale taky i v tom oboru je, taky docela panuje, že asi trošku závist a takovéhle věci, takže se s tím bohužel poslední dobou taky setkávám. A bohužel mi to mrzí u lidí, který sám obdivuju a nikdy jsem neudělal nic, co by bylo proti nim. A přitom je jasně vidět, že no, ale jako mrzí mě to a nic s tím neudělám. Je o to více potom vážím lidí, když potkám prostě fotografy, který něco dokázali, jsou skromný a moc s ním super. No. Ale mrzí mě to, jako nevím proč. No. Myslím, že dobrý fotek nikdy není dost a když nás tady bude 50 nebo 100, kteří budou skvělý fotky, tak je to super, ne přece. Tak jako, co si budeme tady nějaký žabomyší války, závidět si něco někde, když pro boha, jsme tady jenom chvíli, takže jako chápu, že ne každý vyhraje WordPress foto a 6x WordPress foto během 5 let, co fotí, možná, že když by se to vzalo, tak málo kdo jako dokázal za po 4 letech, co fotí, získat tuhle cenu, ale jako si to hrozně vážím, jsem rád, na druhou stranu je to prostě jedna věc a život je dál a jako co, jako, že jako to udělá radost, ale jako v zásadě to nic moc neznamená. Jako, není nic horšího, ve finále je to ještě těžší, protože teď mě všichni sledujou a nebo hodně lidí mě sleduje a někteří lidi čekají na to, až dám na Facebook blbou fotku nebo slabší fotku. Už jsem se i setkal s tím, že prostě a teď mě někdo dostal a napsal do komentáře, vítězoslavně, tak panánka, konečně jsem vás nachytal, teď jste u toho, ta fotka je fakt blbá. A tak jako tohle to mě jako říká, tak já ti tady dělám zadarmo radost, no, snažím se. A jak někdy mě to prostě mrzí. A na Facebooku je to vidět samozřejmě dvojnásob, jak jsme zapšklí a jak prostě to tak není. Prostě furt je tady spousta optimistických lidí, ale prostě nevím, nějak se mi to nelíbí, jak se to, kam se to všechno jakoby ubírá. Myslím, no, že to je normálně, akorát, že tím, jak to... Je to víc vidět. Je, tím, jak to člověk jako no, v tom děláš, víš, tak se ti to začíná jako víc začíná, otvírá. Víc se to dotýká a tak dále, no. To jsem nevím, tak už mám jako volnější diskuzi, že mě to jako mrzí, no. Takže vás živí práce IT a... Obojí, primární zdroj příjmu je IT a myslím, že tak správně, toto je sekundární zdroj příjmu, je tak správně. To mi říkal táta už v začátku, hlavně pro boha, po nějakých úvodních úspěších, nezačni to dělat jako tohle. Dneska řekněte mi fotografa, který by si s tím dneska vyžil. Že? Dneska je renomovaný další fotografové, nebudu jmenovat, tak prostě dávají na Facebook. Nemám práci, do čeho píchnu, nemáte nějakou svatbu. Prostě proč to dělat, když to není nutné. Máte-li práci, která vás jakž takž baví, ještě furt, mi to baví pořád, 80%, tak je potom super, že přijete s čistou hlavou si zafotit. Co lepšího vás může potkat. Že? Pak nějakou fotku prodáte, protože se někomu líbí, nebo dostanete nějaký peníze za to, že třeba někde vyhrajete nějakou soutěž, ale to už je jenom jako bonus. To už je bonus, to je ta třešnička, a to je ta, ale mě stejně největší radost udělá, že prostě někdo přijde a řekne mi, že ty fotky, že mu to udělal hezký den. Jak tam byla ta holčička, ta šachistka, ten pohled, takhle, ta Emička, tak mě napsala jedna paní, to bylo na Czech Press foto asi před 3 lety, to jsem měl, a pak mě po roce napsala, že do dneška na tu fotku, že jí má někdo doma, si někde vytiskla a že se na ní dívá vždycky ráno, že stane, že jí to udělá hezký den. No, tak jako co víc si můžete přát? No, to je to, co vás prostě jakoby naplní, že tam potom máte tu zpětnou vazbu. Samozřejmě, kdyby nebyla, tak mě to bude bavit. Ale tak samozřejmě lhal bych, kdybych řekl, že mi to nepotěší. Když mi tady kolega napsal, že se u mě baví v hospodě, v životě jsme se neviděli, tak to prostě lhal bych, kdybych řekl, že mi to neudělá radost, že mi to nepohladí po duši. Ale zase já se snažím zase vás hladit po duši těma fotkama. Tak pokud je to vzájemný, tak mám radost a moc vám všem děkuju za přízeň a že jste přišli. A tím to nekončím, tu diskuzi samozřejmě. Ale já ji teda asi ukončím. Asi formálně, jako, máme jo, čas letí. Máme že protože někteří třeba jim jede vlak nebo něco. Já už taky asi koupání dneska nestihnu. No. Malý holky. Ne, nekoupej se. Já myslím dcery. Jo, takhle. Koupání. Jo, no tak tomu rozumím, že ti to mrzí, ale... A jako, tak. Takže... Oficiálně konec a neoficiálně se ještě můžeme zdržet. Já jsem tady pro vás. Můžete nějaký ty dotazy třeba, někdo se i stydí jako na veřejnosti, že by si nemyslel, nebo měl jsem to. Takže to asi je v pořádku, asi jste pochopili, že Michal je člověk, kterým se nemusíte stydět říct. A dneska teda konec, příští týden a příští měsíc. Zase jdeme na Tatíkoj. Mimochodem Tatíka, pokud jsem dobře četl, neměl úplně hezký vztah k dokumentu. Tápa. No? To měl úplně jasný vztah. Všechno komentaristy posílal.
prdele. No, to jsem se musel pousmát, jsem se říkal, tady jsem si říkal, no. Tak to, tak. Ptáš se mě na vztah dokumentu? No, tak. Neboj, to i bez noci si pustím, pustím za měsíc. Ale že to je hezký, no. Tak jsem rád, že jsi mě pozval, když teďka by úplně tyho třeba neschválil. Já teda ten dokument taky nemusím, jako... No, jako prostě, pořádku. O, jsou to, všichni dělají jenom dokumenty, jo, co to jo, je, to jako... A ještě pak černobíle, tyjo, aby to jako bylo jo, jako... Tím nenápadně, samozřejmě, nenápadně utlám to, že neumím pořádně fotit, takže všechno barvy, ono samozřejmě černobílá skryje spoustu nedokonalostí. Já to si nemyslím, čeče, ne, ale to je půl na půl, protože nevím, no. Samozřejmě ti, ale zrovna jsem dneska měl pro děcka takovou jako přednášku a tam jsme se o tom bavili a má ta černobílá, prostě je blbost si myslet, že když udělám blbou fotku a přehodu ji do černobílí, že bude dobrá, to je kravina. Musím prostě, říct spousta lidí. To, ne, to nefunguje, jako jo, černobílé se musí fotit od začátku, už to vnímám a takhle to chci, no. To řešili, to říkala i porota, to říkala porota Czech Press Photo, říkali jsme to i, mně se dostalo i ty cti, že mě teď letos poslali, pozvali do poroty na, do Maďarska na Hungarian Press Photo, což je sesterská soutěž Czech Press Photo, což byl pro mě samozřejmě podsta po 5 letech focení, takže to byl taky zase obrovský zážitek, prostě hodnotit tisíce, prostě tam a ještě větší, v Maďarsku, to je nejstarší soutěž, ještě starší než Czech Press Photo, asi o 15 let. A tam mimochodem, ta byla strašně zajímavá věc, to klidně říkám i do kamery, protože to bylo veřejný, ta soutěž. Takže Czech Press Photo je z nějakého důvodu prostě neveřejný a tam prostě lidi mohli na internetu sledovat, který porot se dokonce jménem dal postup, vyřadit, jo, ano, ne, jsme hlasovali, tam viděli Hanke, prostě to. A oni to, pak mi psali, pozor, a teďko tam jsem, kdo to je to? A pak mě psali, líbilo, byl jste jedinej, co hlasoval pro tu fotku, všichni poroci dali ne, co se vám na ní líbilo, co mi doporučujete a takovýhle věci. A pak i na to finálový kolo, kdy bylo už, když jsme hodnotili ty vítěze, vybírali, tak tam přišli lidi přímo do sálu. Jo, seděli, my jsme seděli takhle zády, tady jsme měli ty fotky, vybírali jsme a oni seděli mlčky, samozřejmě nesměli tam říkat, jo, to vyber, to nejde. Ale pro ně to byla obrovská zpětná vazba. Jo, ten proces toho výběru, kdy ta porota se hádá kolikrát v tom finále, to je blbý, proč je to blbý, to je dobrý, tak to bylo, to je podle mě na tom to nejlepší na té soutěži. Ne to, když vidíte až potom ty výsledky a budete se dohadovat, že něco bylo lepší. Samozřejmě vždycky je to subjektivní. Vždycky je to subjektivní. Já taky mám rád ze svých studií a samozřejmě i z toho, jak to převádíme dál na tu naši školu, je vlastně ta diskuze vlastně. Nad těma fotografiemi konkrétně, jo, že ono je hezký takhle poslouchat nějakou autoritu, člověk má otevřenou hubu a říká si, to bych chtěl umět. No ale pak jako je dobrý si jako sednout nad těma svýma fotkama a vlastně třeba i s tou autoritou jako debatovat a říct, hele, to se mně nelíbí a samozřejmě mnohdy to třeba i to dotyčního zabolí nějakým způsobem, ale asi by to tak mělo být, no, jakože, že to je vlastně jako důležitý se bavit o té vlastní tvorbě. No. Někdy to zabolí, no, ale to taky manželka mě naučila takovou věc, mluvit na rovinu prostě. A pokud to dokážete, a v té rodině třeba, a taky ne, každý asi umí, tak je to úžasná věc. No to začátku zabolí, ale okamžitě prostě víte, na čem jste, a než něco tutlat sobě nosit, doporučuji. Úžasná věc, říkat všechny věci na rovinu. Samozřejmě neřeknete na rovinu to, že jste byl někdo nevěrný, což není můj případ. Nazdar. Ale je to tak? Mám to vypnout, chceš ještě něco dodat? Ne, to řeknu znova. Není, nemám potřebu. Ale jo, všechno se to potom promítá. Všechno se to potom, celý ten váš život se potom zrcadlí podle mě v tom výstupu. Ta fotka nic neskryje. Karmu budu vědět. A hlavně furt člověk může v každém. Hele, a jak si tě to ještě teda, že ještě nikdo nezdvihnul, s tím tátou. Ano. Promítnu, já už si dělám PR-ko na tu příští debatu, že? No. Jsme teda měli takový jako docela náročný vztah v tom, že on jako nikdy nepřipustil to, že fotím. Hmm. Jo, že jako prostě, a ve svým podstatě až jako do jeho velice pozdního věku nějakým způsobem spíš jako to neodrazoval, ale možná jako říct házel klacky pod nohy, jo, nebo jestli tak, no, a že třeba jako, on mě nikdy neporadil. Jo, já jsem se hlásil na střední a dělal jsem talentovky, formání, jo, já jsem jako z fotokroužku, jo, ale že jsem jako vlastně v podstatě jako natruc, jo, tomu tátovi, nebo možná, že jako si dokázal, takže budu jako on, to je, nebo něco, já mám úplně jinou situaci. Ale on mě prostě... Táta jako, toužil potom, abych fotil, protože já 20 let dělal jsem ajťáka,
a já mu mohl 100, a i mámě, ale táto je tupem, 101krát vysvětlovat, co dělám, počítače, a to, já mu to vysvětloval a stejně neví, co dělám. A teď najednou jsem začal fotit, takže mu to udělalo podle mě hroznou radost. On to třeba ne vždycky dokáže říct na rovinu, to je další věc, ale tak minimálně to dokáže napsat a je to hezký a vím, že má radost. A teď, jak jste viděli někdo ten pořad, jak u mě byla ta 5minutovka v tom gejzíru, tak tam to říkal hrozně pěkně a bylo vidět, že má slzy v očích. Takže, Takže tam to vlastně tě osud. No jednoznačně, jako já jsem rád, že u toho oba rodiče jsou. Protože... To já vlastně už bohužel nemám, no. A tak to je jedno, tak v životě dám. Samozřejmě jsem rád, že jim ty fotky můžu ukázat, jo. Já nevím mluvit, ale jako z vás čiší to, co z těch fotek, jo? Takže mě tady celý večer strašně krásně, protože už jenom to ten úsměv, co vysíláte, je úžasný, jak ty fotky. Ale říkáte, že jste dlouho nefotil, pak se něco stalo ve vašem životě a začal jste fotit. Stalo se něco? No tak to byla ta nemoc, ale stále to nebyl, byly to tři věci. Byly to tři věci, první byla ta, jakoby ta nemoc, že jsem prostě začal trošku bilancovat, říkal anket, jo. Začne dělat něco, co má nějakou hodnotu, tak za A. Za B, ale ještě mnohem víc, to bylo to rodinný zázemí úžasný, to fakt je strašně důležitý. A za třetí, u mě, v mém případě, to byla určitá životní vyzrálost. Ono prostě, jak říkám, kdybych fotil od 20 let, tak jsem dneska měl kvanta fotek a souborů, ale obávám se, že by ty fotky byly plochý. Já prostě, a proto vždycky říkám těm lidem ty zkušenosti, protože třeba motivuju ty starší lidi, kteří třeba někdy už propadají depresi, už něco bolí, už jsou starý, už mám mládí za sebou, nic nemáte za sebou. Prostě já ukazuju, fotím doma, není to drahý, koupil jsem si jeden foťák, jasně, dneska se dá koupit v bazaru, tenhle ten foťák za 5000, jo. Nelítám někam, takže nula náklady, dojdete tam pomalu, takže to fakt není o tom, jo. Je to o tom, prostě vás to chytlo, aby vás to bavilo a tak dále. Takže i to je, takže všechno jak má být. Jo, všechno je jak má být a snad mě nedojdu nápady. Já se vlastně říct, že jste začal fotit v pravý čas. Přesně v pravý tak, čas, všechno tak, je, tak, být, ano, že ano. Že kdyby začal fotit dřív, tak to nebylo dobře. Nebylo dobře. A prodlužovat to by taky asi třeba nebylo dobře. Taky by to nebylo dobře. A už by třeba, že jo. Vás nazrál všechno je, všechno je, všechno je zase tak, jak má být. Jak jsi říkal, že jsi do toho introverta. Ano, ano, no. Že opravdu potom, když teda fotí takhle z ty blízký vzdálenosti, se toho teda fakt nesmívá, že jo? A když jsi přišel do těch dětí, tak jestli v tom prvním okamžiku oni jako začali vnímat, je, teď nás někdo fotí a potom vlastně, jak se tam fotil pořád dál. Tak si zvyknou, no. Určitě, za začátku tam mohl být nějaký ten, ale to, no. To máte asi, jak si říkají to pravidla, když fotíte modelky, tak první hodinu máte dělat jenom na prázdno, tak já na začátku činu tak jenom, aby se ty lidi na mě řekli. Ne, já to nedělám, to možná ty tvě, to si příště dáš na tvý prezentaci. Ale... Za tu hodinu jako už musíš mít vydělání. No, to je... Já vidíš. Já první hodinu fotím a druhou hodinu fotím na prázdno. Teď se to stalo na jedné přehlídce. No, jo, no. Fakt jako, oni ty holky tam, to byla nekonečně dlouhá přehlídka. Proč fotíš druhou hodinu na prázdno, že si to ještě užít? Ne, tam jde o to, že hele, fotíš na přehlídce a teďka ti tam chodí ty holčiny a ty víš, že už máš na focíno a že už jako nechceš dál, jo. Ale oni ti pozujou a přece jim nemůžeš udělat to, že jako jdeš, jako dáš ten foťák pryč. Ne. To urazí, to jo. Takže, ale čestný slovo jsem fotil prázdno. Já tam taky já jsem mačkal jako prstem, ale nemačkal jsem spoušť. A když jsme u té spoušti, to je další věc. Možná se pletu, ale ty zrcadlovky logicky. Tam nejde vypnout ten zvuk té závěrky. Jo, to za A. Já ji vypínám. To na těch pohřbech všude, že jo. Takže to je taky důležitý. A potom je věc, co znáte, je docházaný, že prostě psychicky, psychologicky působí to méně nervózně, když tam přijete s tím malým... Když nebudu umět vůbec fotit, a jenom si zakryšte, vemu někoho, dám mu na krk zrcadlovku, tak už budete mít odstup. Prostě budete. Takže to se všechno nasčítá, jo. A já hlavně, opravdu, snažím se upřímnej. A ty lidi to asi třeba vycejtí, nebo ty lidi, o kterých já stojím, to vycejtí. Jo, prostě to tak prostě sejde, prostě když to všechno je tak nějak všecko v pořádku, když to máte vy hlavě v pořádku, když natrefíte na správný, na rozumný lidi, tak se ty fotky nakonec prostě nějak prostě objeví. No. Že zrovna on, no. Samozřejmě někde to prošvihnete, že jo, a pak tři dny prostě z toho jste naštvaná na sebe. Nebo to pokazíte, nebo něco, ale pořád
Těch momentů není tolik. No teď vyšla nedávno, nějak před rokem nebo dvěma, nějaká knížka, který se chystám přečíst, fotky, které jsem nikdy nevyfotil. To je na titulní straně prázdný jakoby jenom rámeček a jsou to právě zpovědi fotografů, slavných fotografů, světových fotografů, na co nejčastěji vzpomínají, kterou fotku a vykreslují. A to taky je takový, že jo, kolikrát si představujete to líp, než by to ve finále vyznělo. Nebo naopak, že jo, to je na tom právě to hezký. No. Pro mě je prostě fotografie větší adrenalín než bungee jumping. Nebo nějaký kola tamhle na poutích. Prostě pro mě je to tak neskutečně, to je právě ten moment, stihnu to, nestihnu. Teď tam chodíte, tam se děje tisíce mini příběhů kolem vás. Jo, a teď vy budete zrovna ve správnou chvíli na tom správném místě, ten kluk jak zvedal tu figurku, to se prostě stane jednou, to se prostě nikdy. A já mu to nikdy neřeknu, aby to zopakoval. A prostě možná pak časem čich, ano, když chodím na stejnou komunitu, tak už zjistíte, který ty děti mají tendenci projevovat ty emoce. Takže já už vím, jo, tohle to je ten dává emoce, ten by mohl, u toho si počkám. Ano, a některý jsou... Že jo, takový píšpasy, tak samozřejmě. Zajímavé, že třeba ten Cartier-Bresson s tím svým slavným skokem, že si na to taky čekal. No. Jak tam a to dělal, skáče ne? Do té louže, no. Tak to vlastně je taky vyčekaný, no. Že jsi věděl, že si tam ty chodci, že to tam skáčou, tak on sám postavil tu hoďku a jeden mu tam skočil akorát. No. Jasně, no. Tak samozřejmě. No. Tak asi už to nechme. Takže já vám ještě jednou strašně moc děkuju za to, že jste přišli, myslím to upřímně a zcela vážně. No a rád se sama někdy uvidím, až budete mít zase čas, chuť, tak říkám, sledujte mě třeba na Facebooku a nebo i osobně. A my si tě třeba ještě pozvám, jestli ti to nebudu. Tady máme spoustu dobrých fotografů a škoda je nevyužít, že ten zmizel, no už asi jel vlakem. Já jsem musel, že jdu do Prahy, ale pak se nevozval, tak asi mu to bylo blbý nebo... My se známe teprve hodinu, jo, takže možná mě úplně neuvěřoval, ale byl s manželkou, že nevím. Ne, tak si dělám legraci. Ale nabídnul jsem jim, že jdu do Prahy, že klidně vezmu. No, takže ještě jednou díky. Určitě.